Nazdar, Hezone. Zdravím. Joe tu teď není. Máš se za ním stavit na oběd k Freddymu. Aha. Škoda, že už jsi spal, když jsem přišla. Mohli jsme se dobře pobavit. Tak třeba příště. Měj se. No, to bylo něco. Tady máš ty prachy. Jdeme k Freddymu, že na oběd s Joeom. Postav sa. Postavím sa, keď vypnem stream, bráško. Žilo hrá tu Fazma, hej. Grac. Grac, bráško. Komu môžem zavolať, Lukáš? Môžem si len tak zavolať niekomu? Nemáš komu zavolať. Feels Sage. Sage, nemáme komu zavolať, čet. Fuck. Ok, reč. Čo to končalo? Korona? Niekto si to pokašlieval. Daj, čau, mám sa, pohodička. Ty do prdele! Ty krávu debilní! Okamžitě pojď sem! Pokud neumíš řídit, měla zůstat doma u plotny! Hele, není to ta Joeova holka? Teda jedna z nich? Ty jsi mi nabourala auto! Já ti rozmlátím tvoje! Podívej se na moje zasraný auto! Hej, frajere, vyser se na to, jo? A kdo seš, kurva, ty? Někdo, kdo nerad vidí takovýhle zacházení s dámou. Tak co kdybys, kurva, držel hubu a táhl do ajzlu, dokud mám dobrou náladu? To je tvoje osobní děvka, nebo co? No pokud nezaplatí ona, zaplatíš ty! Ještě slova, budeš potřebovat nový zuby a teď, kurva, vypaň. Bude hustý, že nebude? Já... To bylo to slovo. Ale je... Robíš si... Před tím se bijím jak Buráros. Jebe... Kopačka na zuby a ideš. Díky, fešáku. Máš to u mě. Nechceš se ke mně stavit na kousek Chcem. Koláče? Kousek jo, koláče? Díky, ale já fakt musím jít. Určitě by ti chutná. No nic, já taky musím. Tak příště. Že kdo by si dal kousek koláče? Ona mi dala 50 láčov? Počkaj. To mne platia šlapky, tak to je ma. To som aký level, kamarátko. Čiže keď budete na takomto leveli ako ja, môžeme sa baviť, dobre? Mne momentálne šlapka zaplatila, chápeš to? Jaká pohodička. Čiže 500 dolačov, dobre, potrebujem ešte 500 dolačov. Ty stojíš 50. Za 3 facky. Pohodička. Mám zahrače. Hej, Ferlo, ľudia, tých 30 behatorí sa krátko 16, ďakujem. Morrison 17, Daniel 6, ďakujem. Dobre, čo počúvajte. Neviem, čo ma počujete, lebo je to strašne na hlas, takže to musím trošku spúniť, ale... Za každú nezdarenú misiu, alebo teda za každú smrť, pokračujeme zo včerajška, dobre? Že give them sub. A dorovnávam za gift, keby náhodou tu je niekto, že je oný, boomer. Môžem ho pozdraviť? Nemôžem? Nazdar, chlapi. Nazdar. Vito, tohle je Luca Gurino. Chtěl by si s tebou a Joeem promluvit. Luco, to je Vito. Rád vás poznávám, pane Gurino. Nemusí být tak formální. Říkej mi, Luca, posaď se, Vito. Co to bude? To samý, co já, a mrzni sebou.
Slyšel jsem, jak jste narazili na Jirčany. Kurva, dobrá historka. A rád bych vám dvěma pogratuloval dobře odvedený práci. Salut. Salut. Odvedli jste sakra dobrou práci. Jen málo chlapů má na něco takovýho žaludek. Takže... přemýšlím, jestli jste připraveni udělat další krok. No, jasně. A jaký je další krok? Mluvím o oddělání někoho, jen proto, že na něj někdo ukáže a řekne, že je to potřeba udělat. Byl jsem ve válce, pane Gurino. Zabíjel jsem lidi, kteří mi přikázali zabít. Lidi, na který ukázal prstem prezident. To je dobrý, prezident, jo, to se mi líbí. Jo, ale teď mluvíš o Němčouvech, jo? Víš jak? To jsou ti zlí. O takový mi nešlo. Rozumíš mi? Ne, rozumím. Fajn. Potřebujeme chlapy jako ty. Takový, co poslouchají rozkazy a na nic se neptají. Pokud zvládnete tuhle fušku stejně jako tu předtím, máte šanci, že vás vezmeme do rodiny. Samozřejmě, až zaplatíte přijímací poplatek. A kolik to je? 5000 na jedno. Kurva, to je pořádný balík. Hej, nikdo neříkal, že je to laciný, ne? Ale věř mi, výhody za tu cenu stojí. Nechám vás dva rozhodnout se. Henry vám řekne zbytek. Uvidíme se později. Počkej, ty nás líba pověsti. Počkej, to bylo... Co ti jebe? Je teraz nevím, či to bylo k tomu, alebo nie. Jsi blázen? To bylo přesně? To bylo úplně jakože přesně na stotinu tam dané? Či mi jebe? Si jebli? Já nevím teda, co se stalo. Lebo já to mám na giftnutí sapty, kokud mám tu hlášku. Čo on povedal, nie? Já nevím, som si to píši. Ok, pokračujeme takže tak. Hantys, díkes, Juraj, díkes. Remaster Need for Speed 2 potvrdení, zahráš tomu. Vr. Hej šéfe, zařídil si, o čem jsme se bavili? Jo, jo, je to pod kontrolou, Henry má... Já si říkali posledně. Ne, abys mě zase zklamal. Šéfe, já... A teď pojď se mnou, musíme ještě něco probrat. Tak co, Henry, o jakou práci jde? Musím sundat jednoho chlapa. Je to můj kontrakt, ale potřebuju pomoc. Proto jste tady vy dva. Kdo je ten šťastlivec? Je mi 30 let, za chvilku je mi taky 30 a budu bydlet u mamky opět taky se drzit z toho pořekadla, dokud mama funi budu u ní, feels amazing man. Ty zmrt spalírny za řekou. Varovali jsme ho, ale on si myslí, že na něj nemůžeme. No, a můžeme? No. Už se ho někdo pokoušel sundat předtím. A? No, řekněme, že ho trochu podcenili. Jak moc je trochu? Fatálně. Tím chceš zakecat, že jsou mrtví, co? Hej, posrali to. Dáme si pozor. Pronajal jsem byt přes ulici od jeho firmy. Budeme tam sedět a počkáme, až se to tlusté hovado ukáže a pak prásk. Ustřelíme mu prdel. Ustřelíme mu prdel. Jak to uděláme? S MG42. A kde vezmeme ten MG42? Harry. Jo. Je to veterán jako ty. Má v Kingstonu malý obchod se zbraněma. Dokáže ti sehnat cokoliv, od funtovky po bazuku. A nepotřebuješ ani žádnou mizernou licenci. Fajn, Joe a já půjdeme do toho bytu. Ty u Harryho v Kingstonu vyzvedni kulomet, je zaplacený, jen mu řekni, že tě posílám. Až ho budeš mít, přijeď za námi. Je to v St. Islandu, budova naproti Lihovaru. Byt číslo 33. Fajn, byt číslo 33, jasný. Za chvíli tam budu, chlapi. Uvidíme se pak. Hodně štěstí. Rej tě chtěl namotat na GT a podrazil jsem mu to? A nepísal mi ještě. Ale to jsem tě zahrad, takže istotu máme do poradku nějakým zázrakom. Chlaží, já tě saps, Havlík s 54 metácov. Díkes, Marek 48 metácov. Dobre, či sadím si k tomu, jak chlap správný. Bázně bavil tě, bavil tak strašně, strašně popíš to bylo. Chvilku jsem byl taky zmetený, že jak sa
jak sa predinajú tiež, kde to je, ktorý čas a tak, ale potom popiči úplne. Teším sa na druhú sériu hovoru. Zdar, kočko. Žuľak sa láduje. Žuľak sa láduje, dívajte sa na neho. Chutí mu? Čo to kurva môže zrať? To vypadá ako... Fakt si vypadá ako žuľo. Počúvaj, fakt to vypadá ako žuľo. Aj to znamienko, čo má na hlave, čo to je, pozri sa. Ten to má vši. Rainbow Six nosí by mal byť, aj. Druhý čo vás, čo zadeším? O, zaklínača. No niekedy by malo byť ani. Slom hudbu, ale dopíč, že vy máte furt nejaký problém, ty kokos. Že to je dobre, tak to bolo včera, čet. Tak to bolo... Pič včera. Vladík, včera to počúvam. Pochopte to, že tá hudba je dôležitejšia momentálne ako chat. Vy si predstav, že toto keby som stlmil, aby sme to nepočuli. Počúvať, tú opravu si zaplatí, to ti hovorím. Koľko to bude stáť? Počúvať, tá segra, ti hovorím, že tú segru má je zajebu, lebo na, je to na 2000 a takýmto štýlom ako... Tu už ťa nebuzerujú za rýchlosť, tie svine? Gotta cut out on my jelly, take sugar and make it sweet. I'm gonna steal all your jelly, babe. And rob you of your meat. Henry Tomasino mne posiela pro to, co si objednal. Dobře, polec! Včera sa vám stále ukáže, že to je kurva chlap. Zdravím. Takže ty seš ten chlap, co mi o něm říkal Henry, jo? Jo. Máš pro něho to zboží? Ten vták nesil ani ceknut. Jo, tady to je. Vyjebaná prepelička. MG42. Vyrobeno v Německu. Říká se jim Hitlerova motorová pila. Nádhera. 13 kilo. Ráže 7,92. 12 výstřelů za minutu. Nejrychlejší na světě. Pás na 250 nábojů. 1300 metrů. Dosah. A spolehlivá zbraň. Nemám tušení, co budete lovit. Ale pokud to nebude uvnitř skurvenýho tanku, sayonara, baby. Hej, mám ti ukázat, jak se s tím zachází? Ne, díky, já ty krámy znám. Taky mám svoje odsloužení. Ale nekecej. Sayonara, baby. Tak si neděláš srandu? Hele, kde jsi byl? V Normandii, co? Ne, Afrika. Budu hádat. Operace Husky. Jo? Ve který jednotce? 504. Paragánská. Kurva, ty jsi byl paragán? Co jsem slyšel, tak to je pěkně o nervy. Procházka parkem to nebyla. Dostal jsem to, tak jsem jel domů. Nějaký medaile. Purpurový srdce a kříž. No ty vole, ty jsi dostal kříž? Ty se nedávaj jen tak za něco. Já byl v Normandii, vylodili jsme se na pláži Utah. To taky nebyl žádný piknik. Cestou zpátky jsem přelízal přes plot a vypíchl jsem si jako zasranou větev.
No, na propuštění mi to bohatě stačilo. Hele, fakt už budu muset jít. Jasně, jo, a mimochodem, já jsem Harry. Hej, Vito. Rád tě poznávám, Vito, fakt rád. Pokud budeš někdy potřebovat nějaký nářadí, víš, kde mě najdeš. Tady máš. Doufám, že jsi tady autem, protože to je velká holka. Hodně štěstí. Tak dík. Rád jsem tě poznal, Harry. Houchačka je v bedně a v dodávce venku na dvoře je pár tisíc nábojů. Vezmi si je, je to zaplacený. To mi koupí náboj do pištole, jinak. Třeba mi změne, iba gra... Brzy na viděnou, Vito. Brzy na viděnou, Henry. Pár tisíc nábojů, je to zaplacený. Je tu někdy Playboy tuto? Někde? Vedle nás? Čítal jsem přesně včetně, že náhodičkou bychom mohli nějaký najít. Nestaraj sa. No nič. Nie do píče, to som nechcel zazvoniť. To som ja, Vito. Bráško, nemáš tu nejaké časopisy? Vito? Vito? Hej, hlavně dokonu. Si nezapomeň koupit dost nábojů. Tyko Magnum? Koro stojí? 110? Pumpovací brokovnice? 317. Dobre, či tu najdeme ten... Moment. Hládáme tu časáčík. Nejdu. Brzy na viděnou, Vito. Čo já věc. Nejdu. Není tady. Protože já musím zobrat jen to auto. Já nemůžu být svojím. Pumpa. Pumpa, pumpa. Hlavně, neberem pumpu. Potřebujeme až tady 2000, čím skôr. Nech můžeme vyplatit tu dlžobu. A sa to dneska pokračujeme s Orym, s Rainbow Six. Chlapským Rainbow Six. Furs nebol predo mnou. Herec, chat. Ja som... nenarátal váhu toho kilometru. Keby som bol ľahší o 14,7 kg, tak by som to vytočil jak nič. Prečo takže nespravili remaster alebo remake proste trojky, ty kokot? Na novo. Keď vidíš, že stojí za piču. Dementi. Však to je nové. Však ale aby zapadla ty kokot do tohto príbehu a do všetkého, chápeš? Aby to bolo... Aby to nemalo 2/10, ty kokos. Jak vyjebaný SpongeBob. SpongeBob je to nejlepší záhled planeta viděla. SpongeBob. This is EDLT, Delta Radio.
Milano, díky za firmy dáte, díky. Tady máš ty prachy. No nic, musím takto, lebo zas tu budem za Spejmra, mohli bysme Fifu dva zapasy a potom za strielať. To nebudu dva zápasy. Odkud si, Henry? Sicílie. A co tě přivelo do státu? Mussolini. Koupil ti lísek? Nech si ty vtipy, Joe. Můj otec byl čestný muž. Potom, co se dostal k moci Mussolini, jsme to začali mít těžké. Době bych jsem nechtěl, když této době jistě. Můj tatík dospěl k názoru, že mě buď zavřou, nebo naverbujou. Tak mě poslal do Ameriky a zařídil mi práci u Clementeho. Co se stalo s tatíkem? Říkal, že na takovou cestu je už moc starý. Mussolini ho nechal zatknout a chcípnout ve vězení. Dokonce ani nedali rodině tělo, aby ho mohli pohřbít. To je blbý. Proto umíš tak anglicky. Už jedou. Ta černá auta. Vy to měsna, to tlustý prase. Musíme ho sundat, než se dostane do baráku. Připrav se. Tlustý prase. Připravený. A i zbraně! Tak se do toho pustíme. A i zbraně! Támhle nahoře v okně! No rychlo. Zabij to, pak zase hovado. Počkej, ten tlustý prase, jak to prežil, ako? Uni. Už tam jeden. Ty kreténe! Hovado! Pohyb, Vito! Ta tlustá svině nám nesmí utéct. Idem, idem, idem. Fajn ti první, Vito. Běž, budeme tě krýt. To je debil, no tak to jsem neviděl. Ty čuráku, ten má dost. Už jen ten komí ale uděčit. Nahoře, okej, okay. Inokery. Či ne, vlastně možná Inokery se nedostane už. Že náhodou utíkám takto po schodoch. Nedáť escape do piče. Nemůžem trafiť späť. Piť. Mala chlpaté nohy. Mala chlpatú nohu. Iba jednu. No a? Teď vám to nevadí? Teď vám to nevadí, pokiaľ ti pišťalo tykou nerozdrápe kožu na ono. Tykou na rebrách. Jsem si pro tebe, špekoune. Tebe bych nechtěl nasít. Tlustá svině. Krum hladu. Jo, jdeme na to, Vito. A kurva, pozor. Čo? Jebeč. Co to kurva bylo? Všechno vybuchuje. Kde máš tu? Prasačiu. Počúvaj. Kurva, líto neumí. To seš pěkně prdeli. Nech sebe mrtvo a hajzle. Ještě někdo? To můj? Strašně jsem mu napadil hlavu. Čo, možno tu něco nájdeme. Vy to tak jdeš? Musíme se hnout. Ale idem, len tu hledám náhodou nějaký čas a časopis. Počkej. Vzít časopis. Strašně oni, já nechám prečo, ale oni byli strašně škaredé v tvárach, ty ženy. Kedysi. Strašně škaredé.
A Statoro, ty dáváš otázníky? To hen to zatím lúbilo. Ta trvala nafúkaná, týko natočená. OK, no comment, chat. Uhnite do piče a strieľam. Že jak sa vám hen to páči, tak to vy ste iní páni. Chce brať brokovnice? Tomu ver, že chcem brokovnicu. Píkne to tu! Ty vole si kože za nedá trafiť, ty blbeček. Zermin. Tak, zmačkni to tlačítko, Vito. Idem, Bráško, idem. Musíme tam! No tak, pojedeme výtahem. Čo mám spraviť teraz, povedz mi. Ako je Beti? Tejto sa nedá. Hej, Lubo, ti za tvoj nový sub ďakujem, Spizo 50 nám za to ďakujem. Neviem jak ty, ale ja by som jej kúkol na podvozok RESTT2. Počúvaj. Ja mám spraviť všet. Nemôžem ísť po schodoch, ty kolo, oni si... Pohol sa? On vyšiel von? Aha! Kde je? Kde je ten dement? Ideme bez neho. Aha, už sa to objavil. Co to deláš, Joe? Co je? Mám žízeň. Není to špatný, měl bys to zkusit. Chlastáš při práci, co? Od kdy seš Ír? Od kdy seš Ír? Už dol! Odkál, odkál! Odkál mi kokotí, ty kokot. Tak to vôbec. OK, potom okamžu lekárny. Nemůžeme tady sedět na místě. Co ode mě kurva čekáš? Střílej po mě, kurva ty. Ty to udělej něco, ty seš tady expert. Ty kouře, to mají... ...40 FPS mám na této hře, víš? Štekoun je nahoře. Čiže, ale čo ma tam posielal prvého? Koľko ma Thompson, nemám brokovnicu. A dosť! Ten piču ma Thompson a tam jem s brokovnicou. Počkaj, čo? Sestaň střílet z toho krámu, nebo kurva volknu. To bol posledný týpek ma jebol, to mi aj nehovor. Som mu strelil ešte aj do ruky. Ty kurva, tak mu dal kombináciu. To čo mám za zbraň? Ukáž sa! OK, vieš čo? Možno si aj nemusel ukáž. Fajn, Vito, jdeme na to!
kurva, když to neumíme. Vy to, ta tlustá svině nám nesmí utéct. Fajn ti první, Vito. Ty seš zasranej, válka, si pro tebe tě spekoune. Tu na to. Jebe. A kurva, pozor! Píchni mi trochu! Kam ma trafil, já nevím, ustřelil mi pol těla v tým kohu jednou ranou. Kuzma. Dnes tebe mrtvola, hajzle! Tlustá svině nám nesmí utéct. Jdem si pro fajný první, Vito. Ty seš zasranej válečný hrdina. Běž, budeme tě krýt. Jdeme na to, Vito. A kurva, pozor. Řekni svině. Žulejme v lábu, ještě někdy. Píchni mi trochu. Cílíš vůz jako je segra. Zpáceně, celý skurvený lihovar schoří na popel. Takový plejtvání chlasté. Choj do piče, jsi tu brokovny, tu ty... Ani slovo, ani jedno slovo nesem počuť. Konečně mám normálnu zbraň. Tohle bude to být dávat jednotky. Pohyb, Vito! Ta tlustá svině nám nesmí utéct. To jsem nábojem dělej. Fajn ti první, Vito. Ty seš zasranej válečný. To jsem taky jednotky všetky, díváš se za první. Jednotka. Druhá. To prežil? Tretia. Kurva, pozor! Píchni mi trochu! Co to kurva bylo? Tak jo, jdeme na to, Vito! Jdeme na to, Vito? Proč mi prým, kterou by mě chtěl baja? Ta zbraň je strašně brešná. Počkej, to je moc blízko. To musí být na dálku. Proto nemůže píknout ten idiot. Ježíš! No tak to lacno. Cít nebo počkej, tě dostanu. Jdu na to. Ne. Tak jo, jdeme na to, Vito. Ty vole, ty vůbec neumíš. To je on, Vito. Zabij to, bachrace, hovado. Přestaň se sílet z toho krámu, nebo kurva, volupnu. Ještě neviděl. To mi vyzvědět, že to udělalo, a to od včera. Píchni mi trochu! Ty píčus! Nám nesmí utéct. Bože, to se to udělalo, že kvůli čemu má a zabíjají jako... První, Vito. Ty jsem si pro tebe spekulné. Gifted you a pije jeden subscription, jeden mont, to respawn. Ti nejebe z pomedzi tisícky plebovsom a já dostal subíka pokpok, čo si dojebal, že si giftoval sub včera. Vy to tak jdeš? Musíme se hnout. Jinak děkujem. Dorovnávám giftnuté suby, vieš? To jsme giftovali kopečera. Chod do píči, ty brokovi si ty had, vyjebán. Uň do piče! Jakže líp to ne... Jakže líp to neumíš, ty pičus?
Ty to líp neumíš? Stůj! Ani se nehni! Kurato! Jen to takhle najebem. Dívaj, za dvě rány, dvě hlavy. Chodobí si z toho, výťahu! Zmáčkni to tlačítko, Vicky. Jsme tam. Kde to kdyby mě trafil aj ten? Co to děláš, Joe? Co je? Mám žízeň. Není to špatný, měl bys to zkusit. Daj sem. Chlastáš při práci, co? Borgli seš ir. Dvě rány, že hlavili jste moment. Už dol! Do prdele, majte mi to! Ty vole, ty vůbec neumíš střílet! Jebte na to! Přestaň střílet z toho krámu, nebo kurva voluchnu! Čiže jak teraz, jak na tento pokus nedám, koľko som dožný, 5? OK, jak na tento pokus nedám, kýpnem 10, ďalších plus 5, tak 10 dokopy. Jak tento rán to nedám. Jak to tento rán nedám, giftujem 10 slabov. Tá svinie nám nesmí utéct. Ako 5, čo som dožný a plus 5 nových. Takže táto smrť bude za 5, keby náhodou. Vieš, budeme ťa kryť. Tučňak pojebány. Střílet z toho krámu, nebo kurva... Choď do piče, fakt. Tato hra je totálna píčovina. To, čo sa udialo? To ste videli, čo sa stalo? Ej, Pája, ďakujem za 4 mesiace resub. Ring, vďa 13 mesiacov. Medli, vďa tvojich 20 mesiacov resub. Buky 2 mesiace, ďakujem. Málo! Počúvaj, to je sračka tá hra. To čo sa vlastne udialo teraz? Voluchnu! Pokon stojila. Pumí. Pichnime trochu! Chcel by som len blokuješ, ty pičus. Aha, skoro ma zabil. Tlustá svině nám nesmí utéct. Fajn ti první, Vito. Ty seš zasrany, ten si pro tebe spekou, ne? A kurva, pozor! Co to kurva bylo? Ty kote, jaký presný. Celý skurvený lihovar schoří na popel. Takový plejtvání chlaster. Vy to tak jdeš? Musíme se hnout. Já či jem, já jsem před vami. No, tak není nic možno. Jdu na to. Jak ma trafil? Pičus.
Fajn, zmačkni to tlačítko, Vito. To není možné. To není možné, viděli jsi, že nám udělalo v té hře. Co to děláš, Joe? Co to děláš, Joe? Mám řízeň. Není to špatný, měl bys to zkusit. Daj. Chlastáš při práci, co? Odkdy seš Ir? Vody seš Ir. Ty to vzal ledu? Už to! Já jsem vzal odnovu, to myslím, že to je dobrá, víš? Zachrdele, mají to mít! Tak jo, nebe na to mít! Kriju tě mi to, tak chodí! Kurva, líp to ne. Thompson? No tak, Špekoun je nahoře. Špekoun je nahoře? Píčus. Chodí predo mnou, vy svině zasrané. Pak mi dostalo 50 euro, tato mísa vyjebana. Prosím, máme ženu. Na svou ženu si směl vzpomenout dřív. Udělám, co budete chtít. Jen mě nezabijejte. Pane Bože, nedělejte to. Don Clemente posílá pozdravy. Ah, to hajzlu. To je píčus. Ty zasranej hajzle, ty. Skurvený bravčiak. Zákerný. Prosím, mám ženu a děti. To je koko. Samozřejmě, že kurva nejsem v pořádku. Ten hajzl mě trefil z nohy. Bože. Jo, krvácí všude kolem. Spíš dobré pravděkovi. Dovezte mě k El Grecovi. K zasranýmu malízi. Ke skurvenýmu doktorovi, ty tepile. Fajn, v pohodě, klídek, brzy tam budeš. Ten řek žije nahoře v Hybru. Donesu ti do auta. Madonna mia, seš těžší, než vypadáš. Tady máš ty brachy. Utec z lihovaru. Je halus, že vždy to prečítaš Ringcat, to je Ringo LULV v tej dubnici ani čítať nenaučia, ani je ešte ukazať nejaký gameplay, a ten Sapsom dal včera nie dneska LULV.BT2TV giftovať na jednej misii 10 subov je úlet RESTT2. Playboy? To kurva bolí. Kde bol Playboyče? Pokud nepřestaneš kľúčať, môžeš ísť sám. No jo, co si stiežujú? Vždyť hore? Za chvíli vykrvácim. To sa vám páči v tvári. Vy ste čudný ako kot. To je číča. Tak jdeme, Vito, honem! Na co kurva čekáš? Celý se to tady rozpadlo. Počkaj! Musíme se hnout, hory to čím dál víc. Zatracenej kouk. Co tím jako myslíš? Zvládnu. Hele, nic takovýho nezikej, kamaráde. Je to jen škrábnut. Doktor ti dá pár štychů a pak to můžeme jít někam oslavit. Ne, fakt. Psst. Teď bys neměl mluvit. Musíš si udržet sílu. Jednou jsem to viděl ve filmu. Jo? A co se stalo tomu chlapovi ve filmu? Zdechnu. Proceduji ospravedlivého podezřelého. Dostaneme ho.
Rozumím. Počkaj, to je po mne pangle. Ne, jak padl na tom mladě. Jak moje zasraná babička. Ringo Digues. Petr, že pája za žebe na Zorisa. Maťo, 47 za Zorisa. Pája, ďakujem. Ty dal včera, mne to ukázal, že dnes, pred 9 unitami. Zdarec, sundej je všechny. Vyto, co pak nemůžeš jet rychlejc? Jedu tak rychle, jak to jde. To není dost rychle. Tak se uklidni. Mám v noze díru jak od zasranýho golfovýho míčku a ty mi říkáš, že se mám uklidnit? Dovez mě k El Grecovi, kurva. Hej, Vyto, šlápni na to. Snažím se, aby chlapci. Kurva v kostele. Hele, pojedu rychlejc, ale hlavně už drž hubu. Hele, co je to vůbec za chlapa? Jakýho chlapa? Chlap, ke kterýmu vezeme Henryho? El Greco, to je doktor. Když mu dáš pár babek, zaštichuje tě a na nic se neptá. Zverolkár. Je to chlap, za kterým jdeš, když nemůžeš do nemocnice. Proč bychom sakra nemohli do nemocnice? Protože když jdeš do nemocnice s kulkou v těle, tak nejdřív zavolaj policajtu. Jo, takže El Greco se stará o chlapy z naší branže. Ale ty za ním chodit nemusíš, Vito. Vždycky se slečil podezřele rychle. Nejspíš je to tím, co jíš. Ještě chvilku a z Henryho je mrtvo. Hej, Henry, seš vzhůru? Tak zůstaň při vědomí. Jo. Ještě vydrž, kámo. U El Greca jsme za chviličku. Už cítím vůni sudu. Já jdem strašně dobře. Bez ojebu, kamarádku. Až na tohto dementa, Vito, jsem išel po piči. Pak se spláznil? No tak Vito, s takovou bysme tam byli rychlej z pěšky. Nevím, protože tak je, že vždy, když něče pověš, tak se tak ustane. Protože tak je. Ty normálně neumíš řídit. To je manuál, jebeti. Já se nevím na manuále. Je 2020, kokot. Vito, tamhle ten barák. Zaparkuj před ním. Podri sa, prežil to a sme v klídku. Doktor El Greco? Ne, ja som zasranej malíř. Náš co přítel potřebuje pomoc, inak by krvácí. Díky, doktore. Dobrý bože, Henry. Máte to u nás. Doneste ho dovnitř, Elado. Moment, mám pro tebe peníze. Za práci, vem si to. Víš, tohle mohlo počkat, ale díky. Aj, díky za všechno. Snad budeš v pohodě. Jo. Kolik nám dáš? Snad jo. Zůstanu tady s Henrym. To nemohlo počkat. Uvidíme se. Treba platit dluhy. Dvě tisíc? Máš peníze na splacení dluhu svého otce, stav se za svou sestrou. Počkej, toto auto je hledané, že? Pokud, obávám se, že ideme iným autom. Toto jim tu necháme. Majú v kúpli mrtvolu. Ideme si, že niečo ukradnú tejto bohatej štvrte vedla. Koľko má stála táto misia? 50, príjemný. A co se líbí tobie, kľúci? Ja zapomnel. Že vieme. Tak hento, ak je pekná žena podľa teba. Čo bude dobre jazdiť? Títo vypadajú, že sme nie doma. Táto bombičenka naleštená? Alebo táto? Čiže jedna alebo dva? Tri? To sú rovnaké auta? Čiže vám to jebe? Absolutne nie je rovnaké auto. A nikto ani netuší. Dívaj sa, policajti prišli a nič netušia, lebo som dlhoprstý bandita. Dal som vám zahračet. Niečo iné vydržte. Páku, čau, nazda, pekný večer. No,
driftom. Fallout 3, já jsem jenom Fallout 3, čest. Tak je Fallout 3. Je to lepší jako čtvorka? Tak já jsem hrál ani Mass Effect. Chodí koupit oblek, ještě je čas, chlapci. My to hráme jako v skutečnosti, víš? On mi poškrabal nové auto. Nuda efekt, Dead Space, to mě nebavilo vůbec. Adam, čau. Já opíšem každou dobrou hru, ale blbost, já jsem povedal, že mě to prostě nebavilo. Fallout New Vegas je zo všetkých nejlepší, to si zahraj. Možno. Budá od 24 bez 30 být zpět. Já jsem musel nedávno ináč hrát Fallout 4, ale já jsem tam mal taký problém, že jsem mal veľa FPS a jsem mal celou hru zrychlenou strašně. Uzbekistan 26 mesiacov, Budá o 4 mesiace, Business, 5 mesiacov, 40, ďakujem. Dík ešte za tie to vecičky, pretože je vyššie. Čo toto je? Skaleto. Vito, ahoj, jak sa máš? Pst, jenom som ti chtěl dát peníze na zaplacení táto varu. Ach, Vito, to je skvělá. Chtěla jsem se nějak domluvit na splátkách. Mám jen málo peněz. On by nám neublížil. Nebuď si taky jistá, ale už na tom nezáleží, vezmi si to. Ty jsi vzal všechny ty peníze, Vito. Neudělal jsi nic, čeho bys litoval, že? Hej, neboj se, všechno je v pohodě. Děkuju ti, Vito. To nic. Jak se máš dneska? Nechci, aby mě máma viděla. Ptala by se, kde jsem vzal ty peníze. Neboj se, něco si vymyslím. Fajn. Dej za mě pušku. A ty na sebe dej pozor, Vito. Minus 2000. Jak má skásla, ty kokot. Ženy. Libor Díges, stále zjad ve dvej, mám sa dneska, hej, popiči. Super. Dneska to bolo cool, dneska bol pekný deň. Mám mi šlapu, tady mám 2K. Čo je tvoja rodina? Ah, to je pekné, ale nemusel by si ísť do nuly, nie? Kvôli tomu. Dneska dva šanci Resident Evil 3 remake-u. Hej, to je popiči, mňa strašne dobrá trojka. Trojka bola super. Trojka remake bol dobre správený, ale nebolo krátke. 6 hodín či koľko to malo. Tady si ukázal tvoj charakter. Pokud pôjdeš spať, probudíš sa v ďalšej kapitole. Tak by si mohol niekedy vyhrať na hard. Ja som ešte zále prešiel Resident Evil 2 remake za Leona, ja som to prešiel iba za Claire, či jak sa volá. Vždy sa budem na nejakom to poschodí, čo to. Barbaro. Můžeme si trošku připít? Píče. Dáme si nějaký sendvič najskôr. Ne, dáme si pivo. Co si dáte? Kolu, pivo alebo sendvič? Čo je nakopený pre motiváciu? Akože do fitka si nechce ísť? No však sa vyzleč v prvom rade, choď pre to zrkadlo vyjebané a pozri sa, že vypadáš ako skurvené hovno. A potom musíš ísť cvičiť, keď si vypadá lepšie. Čo iné chceš do píče? Čo idem ťa posunieť vpred, aby si ty vypadal lepšie, aby sa lepšie cítil a páčil sa niekomu napríklad. Pivo? OK. Dávam pivečku, čo? Musíš sa na seba pozrieť a povedať si, že kokot treba zabrať, bráško. Počkaj, vyspíme sa. Počkaj, je tu voľná posteľ, ty koho zajdem do skurveného prehnitého gauču.
kapitola 6. Teda, dobře strávený čas. Tady máš ty prachy. 45. To hraješ Mafii 2 remake, nebo originální 2? Remake, nevíš tu popiči grafiku, sleduj to. Vito Scaletta. Jo, a co je ti potom? Jste zatčen za ilegální distribuci federálních přídělových lístků. Půjdete s námi. Nějaký pumpař mě prásknul. Čeho si blázen? Řekl jim, kdo jsem, a policajti donutili mámu říct, kde mě najdou. Ale neměli tušení, pro koho pracuju, a já jsem jim to nehodla říct. Henry mi sehnal právníka přes svýho šéfa Clementeho. Byl jsem ve sračkách, ale aspoň něco. Mohlo to být sakra horší, kdyby federálové věděli o mých dalších šeftech. Ještě závažnější, s ohledem na fakt, že jste rozkrádal národní zdroje v době, kdy je naše země potřebuje nejvíce. Závažnost tohoto činu byste měl zrovna vy. Právník nebyl špatný, ale z tohohle mě nedokázal vytáhnout ani on. Od prvního dne to bylo ztracený. O 3 měsíce později vyhlásili rozsudek. Vittorio Antonio Scaletto. Za vaše zločiny proti lidu tohoto města a naší velké země vás tento soud odsuzuje k 10 letům vězení za bločky ve federální věznici. Za chodovým pavukom a zjistíš, že ženy mají v piči, kolko zdvihaš. Federální basa, zloděj, vrazi, zneužívači dětí, všichni tady byli. Ti nejhorší z nejhorších. Fajn, zařejte se, pánové. Pojďte za mnou v jedný řadě a žádný blbosti, jinak uvidíte. Jo, to je na 10 rokov. Nemal som ísť do basy, prečo som zoologický. What the fuck, who's Guarna? Give those up, quote, impressed on medium, Javec. Problém, skurvy synu? Copak, neumíš anglicky? Zahráme aj one. Ty kolego rozjebal hneď. Zahráme isto aj... Tobě se to snad líbí, uchyle? Teď se zvedni a padej zpátky do řady. Prosím. Okej. Hej, frajere, nenutně to opakovat. Zpátky do řady. Auty jeblí, mrzák. Pohyb! Dokedy stream? No, já nevím. Do jednej? Do dvoch? Tady zastav! Otoč se doprava. Ta druhá prava. Teď mě poslouchejte, kreténi. Jmenuji se kapitán Terence Stone. A tohle je moje vězení. Jste uvnitř, protože se venku nedokážete chovat jako normální lidský bytosti. Nepleťte se. Vaše prdele jsou moje a budete dělat, co říkám. Jinak toho budete secakra litovat. Naserete mě a budu vás jebat do prdelí celý den obuškem. Poslali vás sem, abyste se rehabilitovali. A my vás pořádně zrehabilitujeme. To si pište. Fajn, debilové. Pustíme vás na chvilku, jen abychom vás mohli umejt. A teď do řady za mnou.
Teď do řady za mnou. Vítejte v salonu, dámy, budou z vás ze všech úžasný krásky. Hej, já taky. Vždyť na hlavě nic nemám. Zábři hubu, plešoune. Jsem se otržel přes rameno. Dokedy je stream, kým budu chodit penaze? To je debil. Ty no tak koko. To se neviděl. Ty čurá, chlapci, ta Kajce mi poslala fotku. Tak těbe jebe. Čau, vám musím crest, ukázat. Chlap, vždy si každému dobr poradil a nevím už, na koho se obrátit. V pjatok som mal narodky a v nedělu sa so mnou rozišla frajerka po roku a pol. Žiadna nevra ani nič, zkrátka velká diálka a její prísny rodičia rovná se už nejsem šťastná. Help plus. Prísny rodičia už nejsem šťastná. Help please. Hej, nádychajme ďalej, starec. Čo spravíš? Když to nejde, tak to nejde. Vydrže, chat. Hej, Liborek, vidím tvoj nový sub, ďakujem ti. See you, Jeffer Vejčka. To kedy je stream, kým budu chodit peniaze, díkes. Hej, stream bude tak do jednej, do druhej, uvidíme. Zahráme ešte toto, dáme tomu hodku, hodku a pol a pôjdeme zahráť s chalami Rainbow Six. Jak včera, to bola celkom pohodička. Jakubo, sa nám na celý sub, ďakujem. Roman, díkes. Nikdy si nedávaj dôvod pred cvičenie ženu, lebo potom mu stretneš ako si na kávec s zachárovým pavúkom a zistíš, že ženy majú v piči, koľko dvíhaš. A tak hlavne, prečo by si išiel s takou teda ženou von, keď vieš, že ju nezaujíma, aké by ty, ako tvoj štýl, aký robíš. To je píčovina. Keď cvičíš a povieš si, že cvičíš len tak, tak to sa ojebávaš, lebo každý chalán sa chce páčiť babám do piče. Každý, nech ti povie hocičo, každý sa chce páčiť babám do piče. Jak si jej homokláda alebo niečo. Čiže si to vidieť, tú fotku? Nehovorím, že je to iba hlavný dôvod alebo niečo, ale ak chceš byť zdravý, ty kokot, chceš mať proste pekné telo alebo niečo, chceš sa páči babám. Čiže to je normálna vec. Čiže sleduje túto fotku. S Kajcom. Ja a Kajco, dobre? Boomer? Zoomni to? Počkaj, skúsim, ale neviem, či to neskrolím alebo niečo. To sa nedá viac zomnúť. Takto to najviac, čet. Takto to najviac. Dobre? Hej, počúvaj, starec, ja tvoje dve Linuxer a neviem, čo s frajerkou, kamošku. Neviem, jak si to mali. Jak je to diaľka, alebo niečo si malo spolu a... Ej, rodičia by nemal byť dôvod, aby ste sa vy rozišli. Však ona nebude žiť s svojimi rodičmi. Celý život bude žiť s tebou, teda, jak sa k tomu dostanete. Takže... A neviem, čo poradí, starec, v tomto. Nemal som taký problém zrovna. Vo svojom živote. Stiahni ju do PC. To píče, chat. Vy sa potrebujete vie... Ok, stiahnem si do kompu, chat. Stiahol som si do počítaču. To je vončo. Kamaráde. Neviem, kde sme toto v píči. Dobré lítka. Jaký som bol pán chlapci s tým potítkom. Dobre? A brýle. Ktorý som ja ten vľavo, ty kokot. Pekné nohavice. To boli šušťáky. Ty kokot. Počkaj, spýtam sa Kajca, že aký to je rok. Aký to je rok? Koloret 2010. No tak to nie je tak dávno. Tiebe. Úletík. 2010. Co mal 18 tam? Jak som vyberal, že ukáž? Tam som mal, nie, 19 som tam mal. 18 alebo 19. Kde som to siahol? Dívaj sa. Čiže na 19 pohodička, nie? Čo? Ty kokot, ja som vypadal ako totálny kokot. A to som si myslel, že som topka.
Tam jsem si myslel, že jsem topka, chlapci. Máš tam foto z autobusu luxus, no jo, počkej, jim to podrať. Vydržte, poslám ještě nějakou fotku čet. V autobuse. Toto čo je? Čo ti jebe? A tento kajco čo? Toto mi povedz. Čo ti jebe? Pozri sa na toho dementa. To chápeš, že máš 40? Pozri čo? Vtedy mal 30, pozri sa na ňo. Choď. Hej, ja v kapuci a v okulároch. Boha, mne je zle. To musí byť emočet. To je presne agenta. Čo to je? Feel special man. Je zle. A teraz si predstav, že si ty jež myslíš o sebe, že si topka a vyzeráš rovnako na kokot ako předtým. Drž píču. Fajn, tak do toho. Hej ty debile, kurva, dělej, co se ti řekne. Plexu, jak mi za tyry dvojku, starec, prebač. Odemčená nová grafika, najdeš hlavní nabídce. Ale pokud nebudeš dělat, co ti řekne, vrazíme tě do díry. Za mnou. Za mnou. Čo je v nastaveniach? Dariu, čau. Čo tu je nové čet? Čo tam je nové? Nič tam je nové, ty kokot. Dokážu zmátit i ve spánku a nikdo mě nezastupej doma. Padej dovnitř. To stále vypadá si jak kokot, co si budem, ale stále to máme radit. Držte hupy, debilové. Jestli víte, co je pro vás dobrý. Včera jsem si 10 rokov, je to naša postel. Parádička. Tohle měl být můj domov na dalších 10 let. Vypadalo to pěkně na hovno a smrdělo to ještě hůř. Radši bych kličkoval mezi německýma kulkama v Evropě. O 3 dny později, člověče, byl jen 3 dny. Len 3 dny. Po 3 dnech plných úžasného čumění na zeď jsem dostal zprávu od Joe a měl jsem kontaktovat chlapka jménem Leo Galante, který by mě tady prej mohl pomoct. V base se nedá přežít na vlastní pěst. Kapitána Stouna bude jakékoliv násilí znamenat, že všichni zúčastnění půjdou na samotku a budou jim hrozit... Priateľka išla na 2 týždne do Mnichova fotiť, tak pozriem, aký to... Počúva, ona išla bez teba? ...další disciplinární tresty. Ajajaj. Ajajaj. Jop. Čiže nejaké F pre Dariusa, jak zadá? 730 dní. Jak si myslíš, že tvoja frajerka vydrží 2 týždne byť v nejakom celibáte alebo v niečom, tak si ako blázen. 5 let na skole dva měsíce. Za kolik ty? Měli by mě pustit příští let. Ty mizero. Fotit spíš natáčet, ne? Ty mizero. Hledám Lea Galante. Táhni do hajzlu. 1876. Kde bych tady našel Lea Galante? S tebou se bavit nebudu. S tebou se bavit nebudu. No netváří se. Nedokáže. Do kuchyně. Začíná vám všichni. Hele, hledám Lea Galante. Nevíš, kde bych ho našel? Smys, hajzle. Hele, hledám Lea Galante. Nevíš, kde bych ho našel? Já nechci někdo vidí, jak mluvím na tebe. Co? Nemáte naději přežít. No netváří se už přátelský.
a má o pár koleček. Ale potřebuji si promluvit s Leem Galantem, nemohl bys mi ho ukázat? Tobě neřeknu ani hovno, vole. Počkej, jsi jaký celý svině? Hele, hledám Lea Galante. Nevíš, kde bych ho našel? A jo, starý děda, furt hraje šachy. To je, budeme vidět. Když se porozprávám, že zůstal tím. Starý děda. Je knihovna na neurčitou dobu uzavřena. Vězni, kteří mají vypůjčené knihy, jsou do otevření knihovny zodpovědní za stav těchto knih. Nejhorší a nejvnější mísa Mafie 2 pro mě? Toto? Tebe jebe. To je topečka. 1876. Kde je ten bazén, čo prezidentu vzadu, čo robí? Dva čokla? Kurva. Chlapi? Čo robíš, kurva? Že skúšam, či sa tu nemá s nimi komunikovať nejako, vieš? Čas zmení speedrunner v tej hry. Dobre, kdo tu hrá šach? Kdo tu hrá do piče šach? Ne, je v hýře. Jo. Ty jsi len herec, ale chlapci. Proč? A co? Minch nabízí obchod. Choď za tím Vietnamcom a vypytaj si jednu ostrokyslu, že čo ti povie. Tak jo. Dohodnu to, kurva. To bylo rasistické. Já tě znám. Ty seš ten skurvený Tadián, co byl s Barbarou v klenotnictví. K týhle pekem ví, že jsem kvůli tobě. Skončil si za mřížema, protože seš debilní šílenej hajzel. To muchaček. Víte, chlapi, máma měla pravdu. Bůh fakt existuje. A posleč. Že mu taku najebem. Kdyby ta možnost. Ani raz mají trápit, sledujte to, ani raz. Dobrý úvod. To vypadá zajímavě. Nechceš si vsadit? Tam mucha. Tak pojď ty přerostlej demente. Tohle bude snažší, než když jsem rval. Vytopni mu zuby! Malý hubený buzerant jako se ty žeru k snídaní. Ustup! Slyšíš mě? Vypadněte! Pojď! Mal šťastie, že to uvidili policajti. Budete mít čas přemýšlet, mal šťastie. Co jste to provedli. Lost? Zasnout! Zasnout! Čili jeho zachránili pangle, chápete? O'Neill mi málem urval hlavu, ale postavil jsem se mu. A něco vám řeknu, v lochu tohle znamená mnohem víc, než by si někdo z vás myslel. O dva dny později. Take the L, bitch. Jak dlouho tam plánujete držet? Trvalo mu dlouho, než to pochopil. To se bude muset změnit. Bude schopný bojovat? Měl by. Chlapi ho po té rvačce na nádvoří moc nemlátili. Dobře, otevřete. Či je rozdělčího příběm, alebo nepříběm? Vstávej, Skaleto. Máš návštěvu. Jmenuju se Leo Galante. Prý si se mnou chtěl mluvit. Jo, jeden z Clementeho chlapů říkal, že vás mám kontaktovat. Prej byste mě mohl pomoct. Do prdele s Clementem. Jeho chlapům tady nepomáhám. Viděl jsem, jak se postaral o toho Irčana O'Neilla. Mohl bys být užitečný. Pojď se mnou, chlapče. Tak poslouchejte, chlapi. Tohle je Vito. Bude nám pomáhat. Pepe ho čeká velký boj proti O'Neillovi. Potřebuje sparring partnera. A co jsem viděl na nádvoří, ty seš na to chlap jako dělanej. Pomůžeš nám, chlapče. A na oplátku budeš pod mojí ochranou. A kdo ví, možná se přitom i něco málo naučíš. Takovýhle nabídce nemůžu říct ne.
Nepamatuju se, že bych se ptal. Fajn, chlapi, tak tu show rozjedeme. Počuji, pojď na ten ring, sleduj to. Dneska budeme pracovat na protiútocích. Chci, abys Pepe mu jednu napálil. Zkus mu jednu vrazit do té jeho velké huby. Uhybej úderu, jak jsem ti to ukázal. Pak využij setrvačnost a udeř sám. Fajn, chlapi. Gejči, kabi. Do toho. Na něj, Pepe! Nevystrkuj tu svou zatracenou bradu! Je dobrý. No, podívejte se na to. Hej, máme bojovat nebo trénovat? Změna plánu, panáčku. Kluk má v sobě oheň, takže teď si budete cvičit proti údery oba. Fajn, Vito, zkus to udělat znovu. Tohle se může někdy hodit, co? Většina chlapů si toho ani nevšimne. Tady, Pepe. On není jako většina chlapů. Pěkně. Ještě jednou, dobrý, Vito. To muselo bolet. Tak a je to. Učíš se rychle, chlapče. Fajn, chlapi, to by pro dnešek stačilo. Však mazvídal, ty kokot. Jsem tu rozbil jak bicykel. Jak blízko ses dostal ke Clementemu, Vito? Kto? Nikdy jsem ho neviděl, vždycky jsem jednal buď s Henry Tomasinem nebo Lukou Gurinem. Překvapuje mě, že ten Buzeran Gurino ještě žije. Co jsi s nima měl? No, víte, udělali jsme pro něho pár fušek a... Luka říkal, že nás vezmou do rodiny za 5000. Cože? Zasraný Alberto. Vždycky to byla svině. Takže to je víc než normálně? Jo. Tak o 5000 víc než normálně. Nemusíš platit, abys mohl do rodiny, Vito. Do rodiny tě přibereme, jakmile prokážeš, že jsi věrný, pracovitý a že dokážeš zvládnout. Však víš, život. V každém případě je tohle zajímavá zpráva. Až se tohle dostane ven, budou mít Alberto a Luka co vysvětlovat. Komu? Sakra. O to se nestarej. Promluvíme si o tom někdy jindy. Seznám se s ostatními. Já se nechcem zoznámit. Já jsem Vito. Jak se vede? Chceš si zaboxovat? Ani ne, promiň. Teď ne, jo? Jo, to jo. Jak to, že starý Galante ví o boxu tolik? Nevypadá na to, ale za mlada bejval profesionální boxer. A sakra dobrý. No nekecej. Prej dělal box holejma rukama, než šel dělat profíka. Jsem rád, že tyhle boje organizuje. No dalších 20. Jinak co dělat, víš? Dobrá práce. Nejspíš vydělává pořádný balíč na sáska. Všem udělej laskavost a zvám tomu čurákovi krk, že tady za to. Jak to jde, jsem Vito? Jak ti můžu pomoct? Empire Bay. Dal bych si s někým pár kol, nemáš zájem? Kámo, nemám čas. Zkus tamhle ala. V base nemá čas, chlapci. Dobrá práce v ringu. Ještě trochu a budeš připravený na opravdový boj. Hej, jak to jde? Jo, jak to jde, Vito? Já jsem Sal. Dobrá práce v ringu. Jo, dobrý dík. Chceš si trochu zaboxovat? Ne, že by o něco šlo, ale radši dělám něco jiného, než se nechat rozbíjet držku. Řekni alovi. Jo, dobře, dík. No tak, dalších 20. To je ale pepega, chod za tým Vietnam... Vulánik, stopy to, ďakujem. Bez právě, pán, díkes. Jak se máš, jmenuji se Vito. Jo, já vím, jsem Al, rád tě poznávám. Al, dáš si ho, ne? Nechceš si zaboxovat? Jednu? Jo, proč ne? No pojď. Tak jo, jdeme na to. Fajn, ber to s klidem, jo, nejsem profík jako ty nebo Pepe. Neboj se. No tak, dalších 20. Jak vůbec vidíš, tak ty zapaskavit z Gaetie. Jo, to jo. Chceš pokračovat? To by zatím možná stačilo. Jsou tu vybláfale jak kokot. Já nevím. Cítím se na ten zápas jako vádou, popravdě. Neskutečně. Odpadl bych, nechom se o tom bavili, že by som odpadl si představit, že by to skončilo v prvom kole, ty kokot, víš? Že by... Klasika by išiel a takedown nejaký ten jeho kabibou a... Možná, že by si zdíval, tak bys mě viděl, debile. A to vidím, ja udierom jedným. Bílej podvodník. Taky vás rád vidím, pane Wu. Podvodník? Vsadil si na vlastního chlapa a ten prohrál. Takhle to v téhle zemi funguje. Pak chce Wu odvetu. Myslím, že by se to dalo domluvit. Troufáš si na to, Vito? Číňan, dobře. Tak ať si přinese žebřík a jdeme. Fajn, Wu, budeš mít svou odvetu. A tentokrát žádný zatracený kung fu.
Žlutáci jsou rychlí malí mizerové. Nemá smysl zkoušet od začátku pořádné rány. Netrefíš se. No tak, co mám teda dělat? Zasáhni ho rychle a utahej ho. Až bude oslabený, přestane si dávat pozor. Ukaž jim, že na ně máš. Takže... Nevím, já bych jsem chcel, aby hrál Ike, aby Gagey. No, ty velký, ale slabý. Tak uvidíme, jak tvrdý seš v opravdovém boji. A žádný to vaše karate. Prostě, nemám, víš, nemám také, že chcem, aby prostě by jeden vyhrál. Obě dva já by se mi líbili jako šampioni. No pojďme. Zmlaď ho. Rychle ho zmlaď. Počkej, tento 1,50 m Čína nemá žádnou šancu. Tak tebe jebe. Ten styl se musím naučit. Jsi blázen? Kouchej takhle. Rychlej. Zleva a zprava. Dobré, dobré, moc dobré. Uf. Ajaj, měl víc cvičit. Jebys mu dal blok? Zabij ho, pěstí do zubu, kolenem do boku, levačkou do krku. Umlaď ho k smrti, bij ho, bij ho. Nevidím to, kurva! Ajaj, to by se nestalo, kdyby použil styl tigra. Styl tigra. O týden později. Co, chlapci? Co pak je, pane? Tak no to, Skeleto, jdeš pozdě do práce. Co robím? Honou prácu? Máme novou práci, Žkučet? Co jdem dělat? Děvku? Tak nevím, ty kokos, nevím. Čo si myslíte vy? Bude sa klepať Khabib Gagey, alebo bude kávo? Hele, tady Vito má den volna, díky panu Galantemu. Na tohle si nezvykej, Skeleto. Dobře, pojď se mnou, Vito. Gagey, myslíš, že budeme ještě trénovat? Tak trochu, uvidíš. Já jsem fakt zvědavý, ty kokos. Oni se obydlá fakt, že dobrý jak hovada. Dobré ráno, chlapče. Dobrý, pane Galante. Dneska žádný trénink? No ani ne. Máme tady výzvu od černej hub, ale nechci riskovat, aby mi zmlátili Pepeho před velkým bojem s O'Neillem. Takže chci, abys to vzal za něj. Bude to pro tebe dobrý trénink. Tak pojď. Chlap, se kterým budeš bojovat, je silné hovado. Bojuje srdcem, ne hlavou. Musíš ho naštvat, pak si přestane dávat pozor. Ať na tebe můžu být pyšný, chlapče. Hele, mese, skoro je mi toho bílýho hubňoura líto. Musíš ho praštit, aby to cítila i máma jeho mámy. Doufám, že jste připravený prohrát i s poďáry. Hele, ať prohraje nebo vyhraje, v životě se ten vůl nikdy tak nenadřel. Stará bába by mi naprášila víc. Ten tvůj talián tady chci. Ty koho tam chvilku jako napálil. Jebe ti. No tak Vito, přece to umíš líp. Jasné, brášku. Hej Vito, ukaž těm mizerům. Teď Vito, chytni ho a doraž ho. Teď máš šanci, chlapče. Má stejnou šanci vyhrát, jakože někdy budeme mít brát. To je všecko? Sakra dobrá práce, chlapče. Vidíš, že máme tu nějakého blázna, Brčkenis. Musíme ho zabanovat. Tady je tvůj podíl, Vito. Hej, bachařde! Bachařde a kurva. Co tady sakra děláte? Vy si tady starodíte navzájem péra. Pojď sem, Skeleto, máš návštěvu. Máme návštěvu? To bylo kurva na čase. Ahoj, Vito. Hej, Frankie. Jak se máš? Já dobře. Opravdu dobře, děkuji. A co jinak novýho? No, musím ti něco říct. Budu se vdávat, Vito.
Madonna mia, tak to je skvělý. Sice mě mohl nejdřív požádat o tvou ruku, ale jsem fakt rád. Vy to si ve vězení. Podívej se na sebe. Jak si tohle mohl dopustit? Hele, už jsem dostal přednášku od soudce. Další nepotřebuju. Tak raději se na to vykašli. Vito, ještě něco ti musím říct. Máma... A co jako? Co je s mámou? Je nemocná, Vito. Už se to táhne několik týdnů a pořád se to nezlepšuje. Hele, Franky, zajdi k Joeovi. Schovává mi nějaký peníze. A sežení toho nejlepšího doktora, co můžeš. A zbytek, ten si nech jako svatební dár. Vito. Ne, vem si to. Já se tváří, že to nechci zobrat, ale... No mě tam vyhrkla radosť vnútri. Budu muset jít. Postarej se o mámu. Pitný režim málo pijem dnes. Mám rád. Řeknu jí to. A díky, Vito. Tak jdem, Skeleto. Ty hajzly se sami neumejou. Čo? Nemůj mať žádné hajzly, ty idiot. Jsem kurva Skeleta. Co děláš? Bol jsem v kaflani bez růžka. Tak hned jsem aj drapol asi teploty. Časák? Ani slovo. Ani slovo. To mnoho, že mám počúvať. Takže ty seš nová uklízečka, jo? Pojď za mnou. Škoda, že majú trenky. Hej, sklidněte se už, všichni! Tady to máš, ať se hezky blízkaj a pohni sebou. Dobře, vy jste strašně nekulturní. Čit. A už nejsem ani počul o tom, že nepracujem. Dobre? Pozri sa. Můžu tak, že si zase nemôžem nažrať. Pozri, jak tu drem. No a boli chrvát z toho, ty kokos. Uklidit. Co máš za problém? Začni drhnout, nebo uvidíš. Hele, tenhle je ještě špinavý. Vydrhni ho znovu. Já bych se ho zajímal. Proč mu ukážeš na cicinu? Proč za ty v porniku ukážeš chlapovi na cicinu? Čo to je za otázku jednotu? Protože priťahuje ta cicina. Tak jo, to stačí. Teď se můžeš přidat k ostatním prasatům ve sprše. Padej! Fajn, Skaleto. Svlíkni se a umej se. Byl bys tak laskav. Kde to vázne? Pohněte! Hej, Franky. Máme tady jednu vrátičku, která nepočká. Čo je za divočáka toto? Jo, jasně. Tak si to užijte, úchylové. Máš moc hezký zvyk, resavče. Kde pak si k ním přišel?
Vytáhni, debile. Nepáčí se ti ženy na Playboyo, teraz si povedal chlapom z prche, že škoda, že mají útrenky a priťahují ťaci ciny v form, ty si jasný bráško. Mám lepší nápad. Jdi omrdat svý kamarády. A nebo ještě lepší, omrdej se sám smeták. Takže to chceš pozlím. No pole. Je čas na zábu. Ještě jednou. Kurva, to je hláč, co? Pohni, kone, nemáme čas. To je Quasimodo. On vypadá presně jak Quasimodo. Blázen. On zabije presne jak Vejči. Úplne také nudné, obyčajné údery, ale s bombami a kokot. Hej, hej, hej! Obyčajné háky, priebané. A kde je Frank? To ma tam rozbila tá pangla? Tak padej, však to znám. Jo, to rozbila mě či jeho. Přišlo dneska. Měl bych si to přečíst. Vypadá to důležitě. Znáš? Co se udělalo? Oh, shit. Ne. Dobr. Máma zemřela, když byla Francesca u mě. Místo na doktora a svatební dar šly všechny moje prachy na pohřeb. Čili, že by to musí být na piču. Boha, to musí být na piču. Monsignor, dělých 32 mesácov, burdy z 2 mesáce, děkujeme. Pan Galante s tebou chce mluvit. Pojď se mnou. Pane Galante. Rád tě zase vidím. A co se stalo? Irský mizerové si na férový boj netroufli. Pár jich včera skočilo na Pepeho. No, bylo jich víc než jen pár. No jo, ale tohle jim nemůžeme nechat projít. A co jste vymysleli? Pepe už to všechno vykoumal. Chtělo to trochu přesvědčování, ale O'Neill je sám chtěl cvičně. Bachaři se tam nějakou dobu nedostanou. Dej mu jen pořádný výprask, polámi mu pár kostí, stejně jako to udělali ti hajzlové mě. Jo, jasný. Tak pojď za mnou. Zdom vás, kluku. Počkám tady. Pokud by se přemýšlím, že bych ti dal po 5 letech sledování SAP 4 head. Do it! Na čo kurva čekáš? Hej, O'Neill. To si s tebou vyřídit účty. Přesně tebe jsem potřeboval. No pojď, je to tu. Pojď sem, Mařenko. Tak to asi nebude fungovat. Už máš! Znovu, silněj! Pěknej pokus. Máma mě fackovala silnějc. Zkus to znovu. Víc toho neumíš? Tentokrát je bachaři nezakrátí. Mě alebo těba, ty blbeček, ha? Oko, jaký lakej medzi lopatky. Kurva, fik, co seš tak rozčílený. Musíš se víc snažit, holčičko. Debil, no tak to jsem neviděl. Ty čuráku, ten má dost? Drž hubu. To mu rozdrnil hrdlo a... začal chrčat a zajebal mu, že někdo drží hubu. Že to, jako, že... to vyšlo.
Nikdy nezjistili, kdo to udělal. Leo se postaral, aby mě přestěhovali do jeho cely. No a spíš to bylo apartmá. Život najednou začínal vypadat líp. Tak co víte? Tam už co plánuješ, až vypadneš z téhle díry? No, nevím. Rozhodně se nevrátím makat pro Clementého, tím jsem si jistý. Jo, radši na tu starou svini zapomeň. Věř mi, Alberto je strašné hovado a můžeš se vsadit, že právníka ti sehnal jen proto, aby zajistil, že nebudeš mluvit. Ale neboj se, ten se taky dočká. Pouštět chlapi do rodiny za peníze, jak nabízel vám, je proti pravidlům. Čeká ho hodně vysvětlování. Komu? Já myslel, že Clemente je šéf. Ty fakt nechápeš, jak to tady funguje. Hele, v Empire Bay není jen jedna jediná rodina. Jsou tři. Každá rodina ovládá svou vlastní čtvrť. Existuje systém pravidel. A pokud dojde k nějaké neshodě, šéfové všech rodin se setkají, aby to nějak vyřešili. To je komise. Fajn, a co mám teď dělat? Jsem taky v průseru. Ne, ne, nic takového. Jsi mladý, chytrý a prokázal si, že umíš držet hubu. Jsi přesně ten typ chlapa, jakého by všichni chtěli ve své partě. Ale já ani nevím, kdo jsou ti ostatní. Kromě Clementeho jsou ve městě další dva šéfové. Jeden je Carlo Falcone, druhý Frank Vinci. Carlo je mladý a ambiciózní. Je to naprostej malbor. Je to nová krev, zatímco Don Vinci je muž cti, který respektuje staré způsoby. Vy ty chlapi znáte? No, dalo by se to tak říct. Jsem konciliér Franka Vinciho. Myslíš si, že normální dědek by měl všechno tohle? Poslouchej, Vito. Za pár měsíců mě pustí. A až budu venku, podívám se, co by se dalo udělat s tím tvým trestem. Pepe, pojď sem a ochutnej. Basel, sám napiš frajerky. Jajks. Hej, PMX a ten substarec, díky. Po 5 rokoch si pán. Vzpomínka na Francesku. Galante mi nelhal, použil svoje kontakty a zařídil mi, aby mě pustili dřív. Zkrátili mi trest o 4 roky. Joey mě občas navštěvoval a vyprávěl mi, co se děje venku a jak se co mění. Ale když jsem vylezl ven z brány vězení, byl jsem v úplně novým světě. Že vy nechápete jednu věc, ale co já udělal v té hře? Můžu to pauznout. On přišel, kolko rokov tu bol s Joe a bolo všetko v pohodičke? Ani raz nespal so štětkou žiadnou, že ani raz za celý čas, čo jsme tu boli. Potom išiel do basy na 6 rokov, zase s nikým nespal. A teraz už ako nám to príde, či? To ako vieš? To je debil, no tak to sa nevidel. Ty čuráku, ten má dosť. Čo dieme? Byl tam 6 let a pořád vyšiel mladší než ty. Choj, dobrý blbeček. Míke, žije ten sábový, díkes. Já z Monser Maria 32 měsáců, burdy, děkujem. V zimě to vypadá lepší. Olin, čau. Jsem zvedl, jak se změnili ženy v Playboy za ten čas. Jak se to sem dělám teda do piče? Pozdravit nič? Vypadni, panáčku. Čo? To si ma nepamätá? Si nepamätá tú malú cicinu? Vito, co je? Snad si neutek z basy. Sakra, rád tě vidím v normálních hadrech a na správní straně mříží. Vítej doma. Pojď dovnitř, no tak pojď. Hodně se toho změnilo, co jsem byl pryč. Jo, je to fajn. A hele, není to nic moc, ale sehnal jsem ti malej hezký byt přesně, jak si chtěl. Dík.
A teď pro tebe mám překvapení. Dneska v noci půjdeme oslavovat a já tě někomu představím. Já, to zní dobře. Než se postavíš na vlastní nohy, budeš potřebovat nějaký peníze. A taky pro tebe mám bouchačku, pokud chceš. Tady je. Tohle se vždycky hodí. Co teď budeš dělat, když jsi na svobodě? A co jsi se jako myslel? Já se chci vrátit práci s tebou. Výborně. Už jsem se bál, že tě v base napravil. Ne, ve skutečnosti jsem tam poznal dost lidí a spoustu věcí jsem se tam naučil. Teď už vím trošku kontroloval líp, jak se věci mají. To je dobře, protože já jsem taky neseděl na prdeli za tím, co se sflákal na státní útraty. Ale neboj se, ukážu ti, jak to chodí, jako vždycky. Fajn, tak na co čekáme, jdeme. Sakra, nečekal jsem, že budeš tak nažhavený, ale co kurva, pojď. Ukážu ti tvůj novej bejvák. Vezmeme mý auto a pojedeme za tvým domácím. Můžeš řídit, ať si vzpomeneš, jak se to dělá. $200? Doufám, že jsi to v base úplně nezapomněl. Ale čeho se bojíš? Je to jako jezdit na kole. Jasně, ale když rozflákáš blbý kolo, tak nestojí oprava hromadu prachu. No jasně, jasně. Ty seš jak moje máti. No to fakt doufám. Protože jestli jsi nevšimnul, káry jsou teď úplně jiný, než když tě... Zavřeli. Uvidíš. Tvůj novej bejvák je tady kousek dál po ulici. Bude se ti to líbit. To už bolo akože vážne. Čiže ja by som to vypol skôr, ja som vás nechcel nejako uraziť s tým, ale nejak to nešlo. Nevidel som nájsť escape na klávesnici. Banet? Vstekla za tým iš? Jaké tu máme auta? Ty kokot. A naša ona tu je. Jefferson náš prvý. Zase zpátky. Co jsi byl zavřený, dařilo se mi dobře, ale teďka jsi zpátky a nás dva nic nezastaví. Neviděl jsi Henryho? Ne, už pár let ne. Víš, z toho, co se stalo, fakt neměl radost. Tak a co jsi dělal ty? Když jsi mě navštěvoval, tak jsi mě nikdy nemohl nic říct. No po té sviňárně, co na nás zkusili Clemente a ten jeho mrňavej kretén Luca, jsem se dal k rodině Falcone a začal makat pro ně. Fakt? Jo, dneska v noci uvidíš. Říkal jsem ti, že pro tebe mám malý překvapku. A neptej se, protože ti to nepovím. No teda. Neboj se, plánuju to už pár týdnů. Právě toho se bojím. Čiže je na vecko, dobre? Zoberiem si, čo zoberiem? Ešte mám jednu vodu, zoberiem si kolu aspoň. Hej, Denzel, DR2, 3PS, Rizabnikes. Čiže nie som tu. Rýchle vecko a pokračujeme. Ešpezetku, zmen, musíme ísť. Ale to nie je moje auto, to je jeho, vieš? Bagu, že som toto hral a zase mám na to chuť, keď sa na to pozrám. Ako, ja ti hovorím, na to hrám teraz už druhý, tretí krát a ti hovorím, on to je popiči, furt, ty kokos. To počúvať a všetko. Jedlo iné, co? Oho! Je skvůr... Mám tady ozbrojeného bělocha. Rozumím. Ani hnout. Rozumím. Pronásleduj ozbrojeného podezřelého. Dostaneme ho. Chodí do piče. Suma. Protože já se to schovám na chvilku. Poriadne, jak to budú chcete? Ako? To musím... Ja to musím ísť prezliecť? Ja sa nechcem ísť prezliecť, čiže nemôžem ísť ešte... Počkaj, možno dáme nejaký nový oblek, vydržte. Potom skočím na vecko. Piče. Je tam aj niečo iné okrem... Uhni. Ako, jebe ti? Bože, on nás všechny zabije! Čo má byť? Jak sa prezlečiem? To musím ísť do obchodu? OK, pojďme do obchodu, čo? Dneska na to vecko. Reštart.
Nie, to zvládneme bez desertu, chlapci. Ani v živote po nejakej, keď ono zle stúpíš a ideš úplne zlým smerom, tak nedáš rešard. Proste pokračuješ. Jeb na to, veď sa budeš predvíkať, ticho. Už máš novej bejvak, říkal Joe, přece? Idem tam. Čet, rýchlo vecko, nie som tu, dobre? Chvíľka pauza. Budeš tak hodina, cece, mafia. Dobre? Sem tady, líčci. Udialo sa niečo, kým som tu nebol, či nie? Čižecko v klídku. Lebo to prestalo baviť nosiť jedlo 30-ročnému. Choď do piče. Banet? Tam si jedno sústo a ideme. Jedno. Jedno veľké. To je ono. Dobre. Fajn,
to je dost blízko. Tady za parku. Jdi se tam podívat, je to v horním patce. Ne, tam prý, jsem za tebe zatáhnul nájemný za první měsíc a do garáže se jede tamhle z té boční uličky. Dík, Joey, máš to u mě. Hele, a dneska v noci půjdem do fakt stylový díry, takže si budu pořádný kvátor, které pustě, i když... To má nenáš, vy... Takový místo se mi bude. Víš ty vole, že jezdíš jak moje babička? Však se nebojíš. Že nerozumíte, co robím, nerozumíte absolutně. Už se snažím. A já přestali naháňat. Odjedu preč a jdu do té misie. Policajt. Tak, to je kokot. To je kokot. Dobre, idem sa prezliečiť. Počkaj, nemôžem skápať. Nemôžem to dojebať. Chodte do piče už, vy svine policajské, pangelské. Dobre. Teraz už sa len bezdies. Oni ma nevidia. Hej, drž sa na silnici. Díko. Vezmeme to s krátkou. Tri policajné auta, že? Musia odísť preč. Keď odídu preč, môžeme ísť mi ďalej. Čiže nemôžem len tak skapať, lebo musím vypnúť cap, že jak skapem, chápete? Nemôžem to dať. To ty žiš na podložku som vyjebal. Preto som bural do každej ženy? Aby vedela. Dobré ráno. Ahoj. Co pak to bude dnes? Košile a kalhoty. Košile a kalhoty. Kožená bunda. Oblek a plášť. Oblek. Ej, košile a kalhoty. Košile a kalhoty. Ktorú farbu čet? Túto. Sedí vám výborně. Sedí vám výborně. Užijte si svůj... Bude ještě, budu se ještě moje auto, alebo nie? Fuj. Počkej, sick look, čo by si ty oblikol? Počkej, to auto je od krvi. Nenastupuj. Čiže to auto jako je skurvené drahé. Ok, mi peši. Bůžte, pojď. Tak si blázen, je? Žena, no jasné. Dopíči s mými novinami. Čo kurva znamená, že som founder? Že si jeden z prvých, bráško. Že si tu celú večnosť. Čokalujem. Vajíčka na tvrdo, cottage cheese a lososa. Kde je on, Joe? Tato sa vám ľúbi v tvári, čet? Otrasná. Tie vlasy sú otrasné. Tak jsme tady.
určitě se vám to bude líbit. Sám žiju v podobném bytě. No ukáž. Jak vidíte, v bytě je i telefon a neplatí se za něj příplatek. A tady je koupelna. Čistá a moderní. Se spoustou horké vody. A tady je hlavní ložnice. A postel pána domu je pohodlná a je v ní dost místa pro dva. Možná i pro tři. A nevrže. To vždycky považuji za velké plus. Doufám, že se vám váš nový byt líbí, pane. Pokud máte nějaké otázky, klidně se ptejte. Jenom jednu. Kdy odejdete? A teď, jestli mě omluvíte, půjdu se podívat za jedním klientem. Prozatím nashledanou. To už je pohodička, či? Sebrat jídlo nebo pití? Okay, co si dáme? Lahej, dáme si jedno pivečko, jsme doma. Dá se to pozrieť nejako spätne, chat? Že by sme ju ešte raz vyťahli? Kde mám kurva? Miloš, já můžem vyspat. Máte nějaký problém, pane? Já tady jen čekám na dalšího klienta. To valí Joyda? Fakt, doufám, že se ten chlap brzo ukáže. Dneska toho mám na talíři spoustu a trh s nemovitostmi pořád roste. Nebudu vás zdržovat, pane. Určitě máte spoustu věcí na práci a já tady musím počkat na dalšího klienta. Jsem ti velký preafektovaný blubeček. Jane, čau. Kde je Joe? Koľko také auto? Myslíte, že si ho môžem zobrať? Tento červený šíp? Žiadne Pangle si tu není, nie? Píče, už je zrovna Pangla, spomeň kurvu. Píče, chat. Tento červený blesk by som fakt potreboval. OK, skúsim to. YOLO. Já si musím dát oblek? Počkej, že myslím, že stačí košela. Myslím, že stačí košela, naposledy mám jeden košelu, sa mi zdá. Já vím, že mám oblek ten Tommyho Angela oblek, ale myslím, že jsem naposledy robil s košelou. OK, čak můžem si ho dát, že to najmenej. Ty kokos, to jsou bombičky. Nebuď vám drak, daj si oblek. Chalani, jako mám 170 doláčov. To akože... Čo ti jebe? Tak keby som v obleku behal a vystupoval by som z oného. Z Fábie. Jedna dvojky do píče. A behal v obleku. Garáž? Počkej, tu je aj garáž, či nie? Do píče, moja? Oh, shit! Počkaj, tak páchateľ nehody je tento starý kokot. Dobre, ja si počkám na to policajta, čec. Páchateľ nehody vám ušiel. Jak mne na pokutu, tak je to skurvená žumpa tento policajt. S takovou niekoho brzo přejedete. Dostanete pokutu. Dobře utracený peníze. A dej se konečne do pucu, kamaráde. Hola. Hola.
stihnout. Jak ho rozjebali? Budu stýlet? Aha. Fakt vystupil z... Ten černoch už jel z toho auta. Přelačím jeho. Podívej na ty policajti, čo spraví teraz, aha. Ten policajt nechápe, že sa tu stalo. Že prečo jeho auto... To sa tu čo teraz udialo v tej mapii, mi povedzte. Takže policajti zabili normál... Realistic driving? Chalani. Ja som vodič, rozumiete? Pán vodič. Tu. Barbaro, otevř. Sakra, bál som sa, že budeš vypadať hrozne. Není to špatný, dobrej matroš. Díky. Tak co je v plánu dneska v noci? Brzo to zistíš. Staví sa pro nás jeden môj kamarád. Seznámil jsem se s ním, když jsi byl na dovolený. Chovej se k němu slušně, je to dost důležitý chlap. Jo tak. Za chvilku uvidíš. Už jde. Hej, Joe, hey, Eddie, tady jak se vede? Není to špatný, vůbec to není špatný. To je ten tvůj kámoš? Jo, tohle je můj kámoš Vito. Vito, tohle je můj dobrý přítel Eddie Scarpa. Rád tě poznávám, Eddie. Já tebe taky, Vito. Fajn chlapi, umírám žízní, tak padáme. Hej, Vito, chceš řídit? Já už měl pár panáků. Tak co, Joey, řekl jsi mu, kam jedeme? Ne, jen víš, že to bude překvapení. Jo, to se mu bude líbit. To kurva doufám, pokud se teda v lapáku nějak nevohřál. Hej, o čem to vy dva mluvíte? Neboj se, brzo uvidíš. Hele, už mu to klidně můžem říct. Čekal dost dlouho, ještě vydrží. Řekneme mu to až v autě. Tak jo, jedem, Vito. Hele, docela by mi pomohlo, když mi řeknete, kam jedeme. Jeď k Oyster Bay. Kam? Jezabel! Řekni, co ti v lapáku nejvíc chybě? Svoboda. Jo, ale kromě toho. Však víš, sex. Klas, ženský baseball, takový ty věci. Psi ho zývá. Snad mě nechcete vzít na baseball, chlapi. Ne, vezmem tě do nejlepšího bordelu ve městě, Vito. Aha, oh shit, tam se mi vzpomen. Hele, nezníš moc nadšeně. Že bordelu, to jo. No tak, neříkej mi, že si po těch letech nechceš konečně pořádně vrznout. Hej, nemusíš se bát, Vito, ty holky jsou všechny profesionálky. Jestli jsi zapomněl, jak se to dělá, oni ti to rychle připomenou. Jo, kudu to Hele, připomeňte mi, že nemám moc chlasta. Ještě se musím pak o něco postavit. Co je důležitější než kundy a chlast?
Ale víš, jak to je. Někdy prostě, když musíš, tak musíš. Hele, Vito, no tak šlápni na to, jo? Šlápnout, jak chceš? Jak budeš platit pokutu, jsem za? To by já pojím 500. To chceš, aby nás honili všichni fízlové ve těstě? Hele, já jsem si časný. Dobrou noc, ahoj, starý, čau. Mluvil jsem o tobě s Leem Galantem, Vito. Říkal, že jsi dobrý chlap a řekl mi o tom zasraném podrazu, co na vás zkusil ušít Clemente. Ale mezi náma, proč ses vůbec dal na tuhle práci, co? Hele, každej máme svý důvody. No, protože, víš, prostě, nechci skončit jako svůj fotr a prostě... Hele, myslím si, že mi nikdo nepomůže, takže si musím pomoct sám. Tak jo. Fajn, zmizko tě. Hele, Vito, poslouchaj. To bylo všecko? Pracuju pro Karla Falconeho a chceme rozšířit naše podnikání. Já se to zapolním, můžeme jít. Dáme Joe vizu. Už pro nás nějakou dobu něco dělá a jelikož jsi jeho dobrý kamarád, chceme ti tu nabídku dát taky. Co si o tom myslíš? Jasně, mám zájem. Fajn, tak se na to napijem. Tak na vás, chlapi. Tak jo. A na společnou budoucnost. Nemůžu dneska moc chlastat, musím se ještě o něco postarat. No. Co nemu fajčila s jednou a poslal do píče, že je rozprávat, kámeš? Fakt, Karlo je fakt chytrý chlap. Zajímá ho ta, no. Však víš, astrologie. Myslíš astronomii? Jdi do prdele, ty hromado promrdanýho masa. Omlouvám se, dámy, budu muset jít. Zavři tu zatracenou klapačku. Pokud chceš pracovat hubou, tak... Víto! Jo, tak jdem. Hey, to mělo být na nový sap. Kytáričky. Jestli chceš pracovat hubou. Jdu domů. To už má opat, fakt. Ryby, ruby. Dobrou noc, kurvy. Dobrou noc, kurvy. Hej, kde mám sakra káru? Nějaká kurva mi ukradla. Hej, zavolejte těm skurveným policajtům. Vždyť na ní čumíš, si ožralo. Fakt jo. Hej, kdo by se bral klíče? Vy to bude řídit. Je z nás nejmín namrdaný. Jo, hele Joe, příště víc kunt míň chlastu. Tak jak se ti tam líbilo, Vito? Lepší než hrát si s Maidlem ve sprše, co? Uf, co to sakra tak smrdí? Harry, ty jsi se zase poblil? Co? Přece bych si nepoblil vlastní auto. Tak co? Fuj, tak co to sakra smrdí? No jo, taky to cítím. To bude Frankie Potts. Co, ten debil ti poblil auto? Ale ne, je v kufru. Co?
Cože? Hej, je to tvoje vina, Joey. Říkal jsem ti, že mám ještě nějakou skurvenou práci. Ale ne, ty jsi mě musel ožrat. Hej, Vorkdy znamená skurvená práce, ve skutečnosti mrtvýho chlapa v kufru. Co ti jebe? Hej, hej, sklidni hormon, Vito, klídek, voda, něco vymyslím. Co řešíš, jen musíme tu zdechlinu zahrabat. Už mám dokonce vybraný místo u starý observatoře. Máš lopatu? Jasně, je v kufru. A díra už je vyhrabaná. Jen ho tam musíme hodit a zasypat hlínou. No tak dobře, kde je ta díra? Kousek od města lesní cestou na takovou malou mítinu. Tam je ta díra. A pohni sebou, jo? Mě zastaví auto? Se nadechat vzduchu. Ten smrad mě fakt kurva zabije. Podám stopka do píči. Zastav. Hned. Budu blejt. Jebe ti, někdo se mi baví, ty idiot. Kurva, odkud se to všechno bere? A do prdele. Hele. Nepamatuju si, že bych žral kalamáry. Ty v sobě moc chlastu neudržíš, co? Kalamáry. Koho jsem tady šel. Do píče, čet. Jebte na to. Ani slovo. Čekal jsi blázen. Koho by napadlo, že tam budu zvonit až do konca? Když mi vyletí tak mrtvola z kufru před policajtem. Když jsi svedla? Čím? Mám otvoriť kufor dřív, než tam dojedu? Neviem to riskovať. Ečko. Trúba. Čiže ja som ich rozjebal tie, jo, ne? Mám to. Hej, prestaňte. Ja som svietil, len som ich ťukol. Jem rovno, nezastavujem. Mám prednosť. Mám ho otvoriť skôr. No tak vylez ven. Nie. Dvojte, dávam na ne pozor. Jebe ma... Nedá sa otvoriť skôr. Rádio, ja čekám, že budú niečo rozprávať, bo nebudú, tie pepeky, vieš? Ktoré píšu na Breakfast? You're the one to blame.
walking out in the street minding my business. Dobře, vypínáme rádio, že? Jdeme bez hudby. Jdeme zakopávat mrtvolu, kvůli nemůžeme počítat rádio. Tak jo, jsme tady. Vito, odevři ten kufr. To je vtip? To je skvělý, to je fakt skvělý. Zatraceninový boty. Úplně bužel. Tam jak dlouho? Tak kurva fix, jak dlouho tam ten chlap jedí? Ale jen pár dní. Půjde kokos. A budeš ho muset vytáhnout, Vito. Fakt skvělý. Já ten smrad nezvládnu. Kurva, pěkný přivítání doma. Prvý den z basy, chlapci. Prvý den po 6 rokoch. A podrý sa. Hej! Kurva, hej. Hej, tady je ta díra. Přímo tady. Šoupni tak ta PPG tam jebla. Aby mě pověděl, že jsem PPG, to on tam skočil do díry normálně, najebaný. Fuj. Konečně Madonna mia. Fajn. Kdo ho zahrabe? Co? Hele, dej mi minutku, ať se proberu. Nemůžeš to udělat sám? Vždycky, když si k němu čuchnu, tak se mi chce blejt. A Eddie už nám nebude k ničemu. No, já... Hej, chlapi! Co takhle nějakou muziku, co? To si snad dělaj prdel, ne? Dobrou noc, zlatíčko, večasí... Tohle nemělo být součástí přivítacího večírku, ale je tady pěkně, že jo? Nebyl jsem v lese ani nepamatuju. Jo, ale nebude se ti to líbit, až tě přetáhnu tou zasranou lopatou. Dobré, odvezeme ji domov, čet, a půjdem odum dál. Půjdeme zahrát s chlánami, časopis tam bol někde, čet? Počkaj, je tu někde časopis? Hej, proč si to udělal? O co ti jde, nelíbí se ti, jak zpívám? Hele, Vito. Tak já už nebudu zpívat, no. Fakt si mi pokazil náladu, víš? Chlapi, vy byste nedokázali udržet melodii a nikdy by vám někdo přibyl na palici. Jenom za prvé ho čet. Ale nie ideme hrať Rainbow Six chváni, Rainbow Six ideme hrať. Fibujme možno zajtra, alebo kedy. Ruined? Prečo sa stalo? Restart a spíva? Ale jebe ti. Počkaj, mohli bych spíjaké výběm hudbu. Odkiaľ poviem, kde to restartujem všet? Alebo sa zabiť niekde? Nezabijem sa, lebo to je Hyundai Saab, ty PPG. Odjeb auto. Čo ti jebe? Čo je, tento sa mne giftujem, bohužiaľ. Ser na to? Ticho. My potrebujeme počuť spev. Vy giftujete. Vy giftujete, nie ja. Nech to tam, tá je výborná. Tu mám rád. Vy si snad děláte prdel. Bože. Dnes jsme mali online hodinu a učitelka se spýtala, že herec si tu, normálně som si myslel, chudák, že máš s námi hodinu. Tady rychle opravili tu tě dvere. Oh, my God.
Stávku, díky za hnedí růzí, sávě, jakujem. To úplně hladí poruši, takhle. Majča? Jsem na obrovský, kdybych netrafil mezi polky. Jedeme. Jsi rozjebány. Oni museli být podle mě, jak to nahrávali. Musíme spravit vianoční rast tento rok. Oceny. Is always there. Putting the top down in a new Schubert frigate is like telling the world, not now. I'm enjoying the open road and my freedom. Your frigate and your freedom are waiting at your local Schubert motor. Počkej, vlastně vianočné CS-ko vyhráváme, kurva. 1907. Dva roky po sebe sme prejebali všetky CS-ka, 5 CS-ek na Vianoce, najhoršie Vianoce v živote, ty kokos. Ale chcel som spraviť, že vždy na Vianoce rozdávame nejaké veci, vieš, darčeky, pre subs, tak by sme to spravili asi s rastom. Ten founder máš, myslím, že miesto subu. Vždy tam máš proste founder značku, miesto sub značky. Promiň, Vito, to nebyl nejlepší způsob, jak skončit noc, co? Ale díky, máš to u mě. Eddieho auto tady nech, ať se může ráno dostat. Jseš dobrý chlap, Vito. Myslíš, že jsou ovesné vločky dobrý základ dne? Zítra. Hele, nepůjdeš dál na pár drinků? Jsou 3 ráno, zavři už hubu. Zavři hubu, ty štětko. No tak, zavoláme. Měl jsi dost, Eddy. Půjdeš do postele. Seže nevšak. Pojď. Zavolám ti zítra, Vito. Dobrou noc. Dobrou noc. Vločky nie sú v ničom unikátne. Absolutně. Hej, Walker, jdi a tvoj gimnulý sa pre Altermana, ďakujem. Nie sú v ničom proste po piči. Takže, bej to chudí. Co to kurva? Hej Vito, vstávej! Bože můj! Marty, přestaň řvát, jo? Prskrej sebe hlava. Promiň, Joey. A přestaň mi kurva říkat Joey, jsem Joe. Vito, slez dolů! Pane bože. Pane bože. Libore, díky na tvoje dvě, díkes. Můžeš, jak ti to chutí, já si s tím pohodě, tak hej, ale není s ničím po piči. Že by sa nedali nahradiť niečím, ale tak sú vločky pojebané. Počkaj, už vlastne môžem nosiť oblek teraz, že? Kožená bunda, čo tu máme všetko? Nemal by som znači, dáme si... Buď košulu a kalhoty, alebo si dáme školní oblečenie, čet. Víto, školné oblečenie. Cítime sa mladočet. Jak nič. Školní oblečení. Hunter, vám razhorí sa. Kríza? Čo sa sme už zobrali, čec? Ty už mladý nikdy nebudeš? Dík. Co to sakra bylo? Ten chlap ječí jak skurvená požární siréna. To byl Marty. Pamatuješ se na toho mladýho smrada, co bydlel vedle mě? Musel jsem si vyzvednout nákladák, tak mě svéz.
Co je s tím nákladňákem? Dneska si vyděláme slušný prachy. Nasedni, vysvětlím ti to po cestě. Budeš řídit. Kam? Hele, frajere, odpal. Co? Tyko, to vypadá celkem dobré, ale... Počúvaj, to v tom Laka sa nepapil, to jen ta je najkrajšia, ta mladá baba, ta... Čo má tatka veľvyslanca, či čo on je? Ty kocho, tá je akože dovidenia, úplne. Viete, ktorá? Tá je totálne po piči, tá školačka, no. Ty jebe. Co je snad, nejseš nasranej? Kde pak, pohřbývat jste? Dobre, bylo to první, co jsem chtěl udělat, jenom co budu. Ale no tak, bordelu se zbavil, ne? Jo, to jo, a za to ti děkuji. Od té doby to za moc nestalo. Dobře. Hele, dneska to bude mnohem lepší, slibuju. No to sakra doufám. Povedz mi, kam jdeme. A už ho vidím náhle. Ale čeho, počívajte. Velká hudbička. Toto je posledná mísa mafie dneska. Potom jdeme hrát s námi Rainbow Six. A zajtra dáme finále mafie. Der speech today, fakt, mi ani nehovor. Hej, ta nemůže zobrečet. Jebte na to. Je to jednoduchý. Zajedeme na pár míst a vyložíme cigára. Pak odvezem nákladák Edimu a dostaneme podíl ze zisku. Pohodička. Hele, moment, vzpomínám si, že kvůli jedný takový pohodičce jsem skončil vlaku. Neboj se, tohle už jsem dělal. První zastávka Riverside. Víš, co říkáš? Věř mi, až dostaneš podíl, poděkuji. Já černá jakovým vajíčka. Toasty s vajíčkami. Většinou. Volkery za teba giftem jeden sám za chvíľočku, dobre? Po tejto misi. A sa tam netakom sa odvykli, len nedá sa hrať iba jedna misa, teda jedna mapa na hudbe alebo dve. A chceme dneska ísť strelať Rainbow Six, takže zajtra môžeme dať bez Rainbow Six, môžeme dať iba pivu, vieš? Lebo my spolu, aby sme vyhrali zápas, potrebujeme tak 10 zápasov. Chápeš? Lena, to nie si? Škrabka. Hej, on tady herčka mi je známa, že hrá ešte aj mimo La Casa. Elite? To som nevidel. Ešte niekde musela hračať. Keby na pornobe, tak hej, ohne dávno viem, to mi verte. Co teď? Teď se postaráme o naše zákazníky. Budou od nás nakupovat ve velkým. Pojď se mnou. Fajn, vylez nahoru a podávej mi zboží. Ahoj, karton červený. Červený. Podej mi karton červený, chvito. Tak jo, jsem s tím. Či dlajtky, abo tvrdé, že by... pane, nemáte zač. Ještě, že jste tady. Nemám co kouzit. Vezmu si karton modrej. Jeden karton modrej. Tak jo, jsem s tím. Lajtky? Byste... Čet. Cigareta vás musí priebať, jaké lajtky, čo ste ženy? Ale pane, nemáte... Normálne marsky tvrdé, tyko, čo keď si poťažíš, tak sa zadusí, tebe jebe. Treba vybiť. Pangl do piče. A kurva. Čo to kurva? Hej, Sergio, jak se vede? Karton modrých, jako vždycky? Sergio. No, já myslím, že si vezmu bílý. Čo? Biele? Slyšel jsi to? Tak šup, karton bílej. To jsou ultralightky? To je papučka. Tento je Asatorov, ten policajt. Normálně falčí mal červené a žena mu povedala, že nie, budu sa vešiť biele. Tak už kupuje ultralightky biele. Díky, Joe. A teď odsaď vypadni, jo? Tak jo, zmizíme. Nasedej, Vito. Další zastávka bude v Millville.
Dneska to jde moc dobře, vyděláme pořádný balík. Jestli si pamatuješ, tak jsem začal cvičit díky tomu LSD, zhubl jsem 13 kg bez toho, aniž bych řešil stravu, vím jsem jebnutý kokot, jenže už mě ta váha nepustí dolů, tak řeším teď stravu, proto jsem se ptal, co říkáš na ty vločky. To je úplně jedno, dá se povedať, čo... Tak, aby sa ty cítil, že sa neomezuješ alebo niečo, vieš? Vločky sú dobré, len... Jak ti to povedať? Ten kluk Mark, ľahko z nich vyhľadneš. Pro Eddieho. Hleda ve snu. Ešte mu není ani 18. Občas něco dělá pro mě, vozí mě sem a tam, nosí balíčky, takový věci. Ale už si myslí, že je gangster. Šumí moc na filmy. Pokud tě má jako svůj vzor, tak toho chudáčka čekají pěkný kusy. Jo tak ty frajere, mě připomíná tebe, když jsi byl tak starý jako on. Co jsem tě poznal, strávil jsem 2 roky kličkováním mezi Němčorama v Evropě a 6 let v Lapách. Takový kusy. To co jde, někdo ti ráno nachcel do kafe, jako by si zapomněl na všechny ty dobrý časy. Jo, tak mi je někdy připomněl. Počuji, já můžeme pokud tak v noci, jak tu budeš v noci, alebo na ránom streamu můžeme pokud, len tu nechcem zaťažovat hlavy ľuďom, vieš, po takomto čase. Akých ľudí? Kto to znamená sám? Kto píše? Je nás to viac? Dole, kurva, prosím! Mám to! Jebte na to! Chodite do píče! Káne, vám to vyplatím, vám to vyplatím. Nestrelaj. Nestrelaj, vám to vyplatím. 200? Tohle pomůže zapomenout. A teď zmyslte, než si to rozmyslí. Tak tebe jebe, počúvaj. OK, takže robíme zadarmo dneska chat. Kurvenci vypadlaní, lebo tu brzdia normálne keď na zelenej, tu bolo zabrzdený. Slepý kurva, neviděl jsem červenou. Vidíš, co jsem ti říkal, jde to jako po másle. Fajn, tohle mi skoro vynahradilo včerejší noc, skoro. No tak co může být lepší? Jseš na čerstvém vzduchu, v dobrý společnosti a vyděláváš hromadu peněz. To není špatný chlápka, co ho včera pustili z basy. No jo, dobře. Hele, pokud bude i dalších pár hodin tak jako prozatím, tak ti to všechno odpustím. Ne, ví to, jak ho znám. Tak jo, za chvíli jsme tam. Co to kurva děláš? Jeb na to, zkusíme do cesty. To jsi vyplašený, jsi nevěděl, co se stalo? Že to mě tam vyskočilo semafor do mého. Do cesty. Co to kurva děláš? Červený, modrý nebo bílý? Vezmu si karton modrej. Karton modrej? Vezmi karton modrej. Čo znamená, keď budú podám červené, ukáž? Seš hluchej, řekl jsem karton modrej. Seš hluchej, řekl jsem karton modrej. For Empire Central Radio, this is Rockin' Ricky Fox. Tam dali len jednu hlášku, kokotkovia. Já ti říkal, že to zvládneš. Tady to je.
2 doláče, dobré, mám 263, zapomenuli si, 263. Krabici červených, hned to bude, pane. To je ono. Vaš, že tu má tento blokol? Tady. Ještě prý do gangstry, že? Tu bude fight. A kurva. Co prodáváš, kámo? Nakupuješ nebo jen čumíš? Možná. Prodáváme cigára. 2 doláče za karton, kilo za bednu. Nabídnu ti kšeft. Ty navalíš 10 kartonů a možná tě necháme i s tvým kámošem odjet. Hele, frajere, co kdybys zalez do té svý krabičky na kolečkách i se svýma kamarádičkama a já budu dělat, že jsem tě neviděl? Ne. Ty to nechápeš, ty tlustej zmrté. Tohle je naše území a musíš zaplatit, když tady chceš něco dělat. Takže navál! Ty to asi nechápeš. Máš vůbec tušení, debile, s kým mluvíš? Máš poslední šanci. Seber se a vypadni a... Jo, já ti povím, s kým mluvím. S tlustým, zasraným italiánským buzerantem, který mi na mým území prodává kradený cigára a je na čase, abys zavřel krám, kreténe. Fajn, chlapi. Myslím, že jim prodáme trochu ohně. Ty kokos, dobrý kšeftík. Čoj, kurva! Jak se ti to líbí, šteko? Co na to mám říct? Jebolo hněď? No tak, vlez do auta a jedem. Ty kohku, tak ten zas tým jebal vůbec. Dostanem jednoho toho zmrda a dáme mu lekci. Ono hněď odjebal, to je jaký pán. Šlápni na to, Lito, Mám pedál na podlaze, Joe, tohle rychlejc nepojede. Joe, nie je pusy, jak bych v četě. Vy sa bojíte osloviť babu na ulici, nie je to ešte tu strieľať po ľuďoch, ty kopec. Pusis. Vždy spomíte na Joe'a, že on to vyriešil takto. Nepýtal sa, nečakal. Hneď jebi. To by čo vyskočilo. Buchli sa mi ložila. Do prdele, co teď? A prdele, měli by sme to ohlásit, tedy. Zastav u budky a zavolej mu. Tak letěl. Tak je blázen. Ako pojde? Rozumím. Takže ja som pachateľ. Aha. Vás bude stáť balík. Poďte už do piče, páni policajti, fakt. Dobre, 300 doláčov pokuta dneska. Pohoda. Tak už môžu ísť? A dej se konečne do pucu, kamaráde. Dobre. Zarobil som 150 a 350 som prekurvil na pokutách. Ty, koľko to má pojeb? Keby som v Dubnici, tak som po hodičke. Byť sa otáčil na diaľnici. Však ten kokot zúkol po mne, že mám ísť. Jeb na to. Koniec debaty. Hádame budku. Jak Krista vypadá budka? Á! Tam je kinač, toto mám, tá bunda. Čače, 215 doláčov. Broke as fuck. Eddie, to jsem já, Vito. Hele, máme problém. Převáželi jsme cigára a ti zatracení masňáci od někud vylezli a zapálili nám ten zasranej náchladě. Cože? To si kurva děláš, prdel? Co pak se nedokážete postarat ani o partu posraných masňáků, co se kurva stalo? Hele, Eddie, poslouchej, nebyla to naše vina, jo? Zapálili nám ten zasranej náklad a dřív, než jsme si stačili někoho všimnout. Všechno prostě zhořelo. Jednoho jsme dostali, ale... Co je mi kurva potom? Přivezte mi moje prachy. Za ten náklad, jak jsem vyhodil dratáci a chci je zpátky. Naštěstí pro vás dva pitomce je tady u mě Derekův Steve. A právě jsme se bavili, co s těma mizerama uděláme. Postaráme se o ně. Steve na vás počká před hospodou Crazy Horse. Víš, kde to je? Tak jo, Crazy Horse. Vím, kde to je. Steve sebou bude mít pár chlapů. Ukažte jim, že se do nás nemají co srát. Ale žádný střílení, jak to vypadá jen jako bitka mezi gangama. Nechci si zítra ráno v rovinách přečíst něco o masakru. Tak jo, Eddie, jasně, neboj se. Postaráme se. Where is yours?
Fajn, máme se setkat se Stevem před hospodou Crazy Horse. Dobrá zpráva je, že financíma pomůže a ta špatná, že je chce smírat. A zase rotáci. Do řeti, myslíš, že z těch hajzlů nějak vymáčeme rotáci? Musíme ho dostat! No já nevím, uvidíme, co má v plánu Steve. Je to snad jasný, že to nedělá jenom z lásky k nám. Tak pojedeme. Jeb na to. Ani slovo čet. Jo, Eddie byl v telefonu kurevsky nasraný. Stejně jako jsem nasraný. Co robíš ty kuky? Kdyby ty debilové neměli v kapse ani halíř, vykopu z nich sraček za dva zasraný tisíce. Podezřelý je asi 1,80 m vysoký, průměrné postavy. Rozumím. Přepočuji si to výšku, vy skurvenci. A to se ještě ojebal. Jak jdu daleko? Píče. Tyko, spangle, pozor. Prosím, nie. Uf. Dobre, hláme auto, že je odparkované. Kokos, počkaj. Tu sú nejaké autíčka. Počkaj, tu je nejaké. To asi nebude pojazdné, že? Nič. A, je tam jedno. Teraz robím čo? Idem na misiu, len sú kon všade policajti, vieš, a... vedia o mne. Tak nič. Dobře, jdu do toho. Ale jak to, že Steve dělá pro Eddieho? Vždyť ten dělá pro Dereka a Derek patří Vinčím. Jak to mám sakra vědět? Ale hele, ty taky občas něco děláš pro Dereka, ne? I když pracuješ pro Eddieho, všichni musíme dělat, co musíme, když chcem víc peněz. Nebo bys snažil se znovu odjebat autem a nebylo, lebo za každé odjebaně svoje příjem o 5 eur blázen. Polajkám, čau. Finot, sen a nejacou, Rider 16, děkuji. Čiže tak koho? Tak koho do píče? Povedz si to jméno, koho milujete. Marty, co ty tady děláš? Hej Joe, do tohohle jdu s váma. Steve říkal, že se můžu přidat. Steve, není tohle? Někdy se to kluk musí naučit. Proč jsme tady, Steve? Všichni ti chlapi jeli kocelárně. Tady se většinou setkávají, takže začneme tady a pak půjdeme do ocelárny a dokončíme to. A proč ses nabít, že nám pomůžeš? Ti buzaranti rozflákali auto mému bratránkovi. Okradli ho a vyrazili mu tři zuby. Ti zasraný hajzlové dělají problémy v celém městě. Nedávno... Drž hubu, kluku. Já tady mluvím. Takže, jak se píše v Bibli, oko za oko, zub za zub. A začneme s touhle dírou. Takže co je v plánu? Nejdřív to tam vymlátíme. A jak to uděláme? Tímhle. Do toho, chlapi. Hej, tak jdem, chlapi. Tak buď můžeš pomoct, nebo nám jít z cesty. Dáme těm zmrdům lekci. Co to kurva bylo? Co to kurva bylo? To je kurva nádhera! Yeah. Yeah. 33 FPS, 30. Tady pes. To stačí. 19. Víš to, Marty, v kufru mám nějaký molotovy. Vytáhněte je a naházejte je dovnitř. S potěšením, Steve. 21. To je úletík celkom, nie? Že máš grafiku za dvojku a to za tu děje. Tak si ka. To je naučí. Tak jo, pojedeme do ocelárny. Nasedat, chlapi, počkáme na vás dva u hlavní brány. Tak tam. Mně trebuje auto do píče. Toto? Protože to jako rozdání to FPS-ko. Tak už zabudni, že budeme na tomto hrát.
to seká jak hova do 22 FPS. 22 stále čet. Dvacet tři, 28, 70. O, 100, dobre, sme späť. Seba. Jak jste se sem kurva dostal? Přijeli jsme autem, hajzle. Přijeli jsme autem, hajzle. Druhý. Další. Pěkně. Jste mrtví, buzeranti. Čau, bacha! Díky, kluku. Do prdele, oni mají bouchačky. Do nich! Zkusím ho obejít. Hezký výstřel. Viděl jsi to? Jednoho jsem dostal. Buďte tak něžný. Kurva, když to neumíš, to seš pěkně prdel. Jebná to. To nebylo špatný. Čeká, ty koho, to ne, on neměří. Kokot, kdyby to jsi. Chceš na mě něco zkusit? Jdu na to. Daj mi to, kup sedu. Tak pohyb. Bude sebe mrtvola, hajzle. Jako jebost obrokom nejsou ty kozmu. Hele, blbče, tak mi taky nějaký. Ustřelil bakulu. Zamluvá se sap, cháni. Sabi až keď zomrem, to rozumíte? Ty do prdele! A to za nestane tuto misiu. Něco pro tebe mám, svině! Kurva, mizíme! Hele, jestli tohle tě naučili v armádě? Jen krabu. Kus raz zuvací tabak Sibériu. Já už jsem z tabaku grcel, kamočku. Takže děkujem. Počkaj. Hej, jsi v pořádku? Chceš pohodě? Krajte mě. Ako? Jeden náboj, jeden náboj. Trávím ho? To je ono. Co se robí? Co má mádi, ho nerozumíte. Zátil kam ještě jeden. Potřeboval bych pomoc! Krej tě, pojď se! Obejdi ho! Kolik mám nábojů? To bylo dobrý, Vito. Já vím, kde bylo. Píchni mi trochu! To asi potřeba, aby jsem nějaké náboje od vás. Krajím tě, Vito, tak třeba v něj. Už se zpomodlil, blbče. Kraj mi záda. Tom se nula nábojou. Ok, máme revolver či nějaký. Magnum. Co pak, debile, bojíš se? To je můj? Ty vole, ty vůbec neumíš střílet. Hovoríš komu? Mně? Že jsem Warlord. Budou to, že? Říkaj, že mám nabedu do Thompsonu. Uf. Však teda jako chladné, no. Pacha mi to! Píchni mi trochu! Počúvaj! Se mě dohodím. Budu tě krajit. Ale kurva, tomuhle nevěřím. To prdě, budu tě krajit. Kurva, když to neumíš, to se pěkně v prdeli. Kurva. Playboy, kde? V budove. V ktorej, kurva?
To zní Adam poslední zadu schovač. Drž hubu, já to hrám na ultra hard obtížnosti. A je to tu. Fuj kurva. Co to do píče bylo? No niž. Ako... Nemám problém s tým, že by mi stala cikula alebo niečo, ale tu by ti hovorím, že by som bol normálne jak rozvarený párok. Jak gumená cikula. To nič proste by neišlo. Kurde, nemám do tom sa náboj, aké nemám? Bože, oni možno vystrelali miesto mňa všetkých už, že? Za to, že nemáš 40 kg a nulky cesky, jak Klaudia, si taký blbeček. To by neprešiel do hlavu, ten... Zabijte ho! Běž, budu tě krejt! Co pak, debile, bojíš se? Pojď, pikni to. Kryju tě, vy. Dobré. Jde na to, jde na to. Za tebou, to je náš. Berem brokajdu asi. Jestli teď jde. A zkusím ho obejít. Teď to schytáš, hajzle! Jeb na to! Hezký výstřel! Zkus toho debila obejít. Tak pohyb, zabij ho. Kde mám obejít? A co tohle? Jsi v pohodě? Běž, král. Ty žebrák, boy bunny! To bolo čo? Počúvaj, to na hen takú dia... Dám ho niekde playboy? Ok, pozriem ho. A na hen takú diálku, ty kokot? Však čo si ty padnú ty na hlavu, či čo? To je aká píčovina mi povedz. Super. Krajte mi! Jo, ešte mu takto bude po ňa. Tohle musí dělat klidně celý den! Šudy jo! Plus jeden jet. Teď tam je tolko. Teď tam bylo hyperkivou tolko. To nebylo špatný. Máme! Ty kokos. To je mají vojna. Válka gengu. Pěkná šupa. Díky. Snažím. Já bojím sám na sebe. To je ono. Pěkná šupa. To je čo? Olejnička? Uvidíme se. A kurva. Dávaj mi sám, musí vydržať. Obejdi se. Kryu tě, tak pojím. Steve, kraj mi záda. Mně se nechce jít takovou nablízku moc. To bylo dobrý, Vito. Ta olejnička je dobrá jak hovado. Kde ma trafil? Dej si tohle, ty šmejde! Jen tak dál, Vito. Double? That's triple! Quadra kill! Dobre, poslední 9 nábojů, že? 9 nábojů. A jsme jasný. To je můj, ups.
8 nábojů. Žádná olejnička. Žádná olejnička, 9 nábojů. 8. Playboy? Píče, kde kurva, čo je? Musíme navigovat, já to nepoznám. Nahoře na schodek, idem pre něm. Charlis. Molotoviče, ten sa bude hodiť. Dobre, čiže nevidím tu žiadny playboy. Skamas? Ojebali ste ma, koľko tam. Úplne, lacňáka. Bali spáča, ale dobrom zahuj. Idem vám na bavom skaláni, neboj sa vy nič. Jej to tu. Tebe bych nechtěl nasadat. Krej mě, kreténe. To se nemohlo stát prvýkrát, musím fakt skapať. Minus 5. No, tak minus. 2,50 možno. Takže. Tieto schody? Ah, že by tu bol ešte jedný porňáček nejakej. Stál som na ňom. Dole. Čiže, počúvajte. Tu je žiadny playboy. U barelu. Kamarátko, 2-3 pivečka, neboj sa. Hele, tohle sa nám trošku vymklo z rukou. Eddie nebude mi zrovna radosť. Eddie bude v pohode. Co sme měli dělat, nechat se postřílet? Ti zasraní kreténi už aspoň nikoho nebudou otravovat. Co teď, Steve? Já teď půjdu domů a podívám se, jestli konečně zabere ten ricinový olej. Mám zácpu už týden, mějte se. Joey a já máme ještě práci. Tak až potom. Ale kde teď seženeme dva táci pro Eddieho? Máš tušení, kolik stojí taková lekára? Sakra, Vito, ty seš genius. Tyhle mašinky nejsou lací, že? Sadím se, že nám Derek za to hledá aspoň tisícovku. Tak jo. Kam šel? To zní jako plán. Setkáme se v baru. On nás byl do toho auta? To čo bylo? Zrovna je portal preč? Skvále, oči jsem to neviděl. Možná po rozbičení můžem. Edit má 20 tvorov, chodím už na Discord, já už tam takovou prýjem. Druhým do misiu a jdeme. Baby! Dobrou dávni před, dobrou který je zbaň. Čau, čau, čau. Díky, že si to boli bráškovci. Ani škrabanec.
ani škrabanec. Škola? Ráno? Teda ale pohodička. Že jsem jen důlupičku. Že beru tak, že už len 10, na středě dajme tomu druhý, třetí ročník. Už len 3 roky školy a máte konec. Roky výšky a konec. Čak si na výške, tak si velký pán. Cohuní volničko EZ. Paranoje, lidi, 28 jazdou, chryzdy a 3-3-3. Vybrajem moc oné. Hardcore. To by ma jeblo úplne. Resto Aku hru plánuje z Pomafii 2. A dneska myslíš? Jdeme hrát Rainbow Six, chalami jsme hrali včera. A keď hráme Mafiu, zajtra bude asi finále, si myslím, že to má pár misií, už iba myslím. Tak potom bude God of War, někdy stredu alebo čtvrtok začneme. Ranka bude jasnačka. Já jsem to zle zaparkoval, či čo? Jebeti. $1,950? No okej, okay. Koľko mám peniazy? $2,165, takže mne ostane $165, dobre? Ček, ale máme podplatené všetkých policajtov v meste, takže krídeček. Počkej. Jaja, že on bude tu, ty koko, ale na druhej strane, kde si v kokote. Kde mám nejaké auto? Ráno kávička bude jasná, bráško, je jasná. Tu je nejaké kávičko. Policajci z teba robili kurvičku na peniaze? Bože. To druhé zober? Počkaj, tyko, tu vlastne tento červený bouráčet. Skoľa som zlodej. Zlodíček. Červený bourák. Tonight of June 29. I said I was home and Betty said, Judge, this man is lying. To nepúšťa, že nie. To zmení prechod, kurva. Možno je. Ďakujem.
Nemůžeme riskovat, pokud už jedu, že absolutně, mám to dolačit. Ahoj, sám jsem spát, řekl by si mi ještě vtip na dobrou noc. Vtip na dobrou noc? Počkej, vypněm rádio a premyslím ten vtip na dobrou noc, dobře? Zvedá škola, to není vtip, to je real life. Neviem, či povedať, či vždy ma také napadá také, čo by ti vystrelilo dekel. Je to zložité tomuto, čo tu povedať niečo vtipné, lebo úplne nie je vtipné, absolútne nič. Pre nás všetci je vtipný Borat, rozumieš? Tak si predstav, aké to mám ja ťažké rozosmiať všetky. Keď Borat, čo je absolútne nevtipný, je pre nich vtipný. Rozumieš? Takže? Tady sú. No to se mi kurva ulevilo, zasraní feťáci. Teď vědí, že si mají dávat bacha. Dobrá práce. Tady máte podíl. Díky, Eddie. Potřebuješ od nás dneska ještě něco, nebo je to všechno? Musím se o něco postarat. Ne, dneska už nic. Kdyby něco, tak zavolám. Tak čau. Dobré, minus 2K, parádička nás skásol. Jdi domů. Ale do piče, že musím jít domů? Arrivederci. To už je ukončená misia, či až keď prídem domov, je ukončená misia, čec. Zadři hubu, plešovné. Držím hubu, ako povieš. Už teraz? Doma sa niečo stane, čec? Keď príde, až keď prídeš domov? Neviem, či náhodou doma sa niečo nestane, vieš? Či náhodou nepôjdem kam si. Nič sa nestane, okej, okay, no. Tak ešte prebehneme domov. A ideme zahrať Rainbow, počúvaj, Astatoro, ja budem top tracker každou hru dneska. Rytmus bude podo mnou v každej hre. Vlastne jak vždy. Pane, až jdem v kúne. To bol ten vtipný na dobrú noc, či si bol veček. Taká hmla. Čie, to mi si nevšimlo. Zdravím chat Arrest, hey guys. Hej, čau. A unc, 11, ďakujem pekne bráškovec, bez správy. Díkes, Ari, díkes. Rainbow Six majú údržbu, ale píčo mi nehovor. To nemáme takú smolu, že aby mali údržbu, zrovna dnes, keď ideme my hrať. Nulová šanca. Volá ti údržbár? To píče. Čo zabudol na tento nový hnusný byt? My sme úplne hore vpravo, je tak? Chudák pes v byte. Ok, čas. Lehnem si na postel. Dobre, kapitola 9, tu je to. Arriváš ty prachy. Aký je rozdíl medzi klitorisom a gambrinusom? Klitoris chutná po chcankách len prvé 3 sekundy. Dobre, nemá kapitola čet, ale 4. Žiadne spoilerle.